Je krásný lednový. Ano, jak se máte? My jsme tu dneska ve dvou. Bětka si užívá karanténu. Už je taková tradice trošku. Už je taková tradice, se tady tak střídáme a když se potkáme všechny tři, tak je to vlastně svátek. Co teda? Ale tak jako dobrý. Bětka si užívá teda karanténu, naštěstí je zdravá, ale jenom prostě je zavřená doma. Takže jsme tu tady takhle spolu, ale vám to určitě nevadí. My se pokusíme být vtipné, jako nějak trošku podobně jako Bětka, ale nevím, jestli to půjde. No, musíš dát ten přízvuk. Ej. Ne. To neumím. Jakož to Pražák radši nebudu napodobovat. Se pokusím o jakýkoliv přízvuk, to je pravda. Bětka vás moc zdraví nicméně a říkala, že doufá, že na ní nezapomenete. Já myslím, že nejde. Bětka je nezapomenutelná. Tak. No, takže první letošní podcast. Já mám pocit, kdyby uteklo už teďka nějak. Byl tak jako intenzivní leden, že ta mám pravda, pocit, že mě nějak pravda přijel tak půl rok asi. Tenhle leden byl hodně jako náročný. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Tak doufám, že se držíte. Vy, co máte doma děti, tak že jste ještě pořád psychicky zdraví. Hele, třeba já mám děti furt ve škole. Máš jo? No furt. A už si hrozně jako stěžujou. Říkají, třeba Barunka teď přišla a říká, mami, Ačko už mělo třeba jako 4x karanténu prostě. A my furt nic. Nejsou zvyklí na takový zápřeh, co? No, a já si říkám, tyjo, buď ráda, tyjo, že můžeš chodit do školy. Tak to jsou buď hodně dobře promořený, nebo asi jo, očkovaný, asi nebo. No ale hlavně ty děti, když už někdo odpadne, tak většinou odpadne jako třeba na víkend. Je takže vlastně se nepotkají, takže vlastně oni do té karantény jako nemůžou. Tak to dobrý, no. My preventivně máme doma. Já jsem s tím spokojená, ona ne. To chápu, já bych byla taky, no. Tak já jsem se rozhodla, že budem dobrovolně trošku. Dobrovolnou karanténu. Dobrovolnou karanténu jsme si nařídili. To chápu. A je to trošku náročnější, věc. No, tomu rozumím. Tak. Tomu rozumím. Co už, ale tak světlo na konci tunelu snad bude. Jo, hele, bude jaro a všechno jaro, bude lepší. Přesně tak. Tak jde mluvit o tom pletení, co? Mm-hmm. Co máš hotový? Tak já mám hotový. Já jsem včera dodělávala bind off. Mm-hmm. Na svém kalícím, ještě tady mám jehlu. Ty ho máš už hotový? Mám hotový. Normálně jsem se hecla za měsíc. Oh! Tady Zuzana šťastná dokončila svetr. Tak tomu nevěřím. Bez párání. Jo, bez párání. Ty vole. No. Tak to seš hustá. Hele, normálně, to jsou šoky. Já jsem čekala, že bude třeba v květnu. No, já taky. Takže já jsem nadšená. A hlavně jsem nadšená z toho, že jsem se rozhodla udělat si oversize takový. Mm-hmm. Protože teď si. Jo, ale on je teda. Ještě bude zima. No, bude. Je jako teplej. Hlavně jako ještě jedem na hory, takže. Jo, možná, tak to je super. Hele, a co to máš? Pernila. Ta Pernila? Ta Pernila. Peruvian. Já se to pletu. Per. Tak, filkovaná Peruvian. Takže je to dobrý jako hňač. Je to teploučký. A hlavně, já jsem si to vůbec neskoušela, pak jsem si to vyzkoušela až úplně jako skoro na závěr a říkala jsem si, tyjo, tak prostě buď mi to sedne, nebo na to prdím. A fakt mi to sedlo. No, já se provedu. Mám z toho dobrý pocit. Ukaž se. Já vám to ukážu. Ukaž se. Třeba ne, ale ten můj pocit je samozřejmě taky důležitý, že? To ten výstřih není moc jako to hluboký. Ale já je mám ráda takové jako no, hluboký, takže jo. Mě to jako nevadí. To jsme se bavili minule, že máš. Je to spíš taky fakt, jako, že mám pocit, že mě nic jako tady neomezuje. No jasně. Mám radši, když si spíš omotám šátek ještě. A jo, to já taky. Ono to není vypraný, jo, takže ještě. Takže ono to taky samozřejmě. To, takže tady takhle, nevím, jestli to je vidět. Je. Takže já jsem nadšená. Ten je hezký. Že to takový, prostě ten, no takový to domácí. No, na chalupu, to říkám, na domácí říkání. Přesně, takže super, akorát je vtipný, jak tady jsem se rozvolnila, uvolnila, tady to krásně vidět, jo? Že tady jsem neutahovala. No, ale to, jak to vypereš, tak ono si to posedá, že jo? Asi se to posedá, no. Si to posedá. No, takže, ale to je úplně v pohodě. Je to parádička. Ty jo, tak to teda čumím. A je to kardůr, náš
svetrový kal, zimní teďka aktuálně, normálně. A jsem se hecla. Potoško jak byt. Já tady vidíš? Plet. Šlo tak jako, a vůbec to nebyl záměr, teda. Asi na nás Bětka myslí. Myslí na nás. Myslí na nás, takový, tady. No. Bětka je čarodějka. Bětka je čarodějka. Takže zimní náš svetrový kal Isabel Kramer Cardoon. Takže já normálně... Přeloženej na Ravelry najdete. 2 měsíce před koncem normálně mám do kalu, no, skoro. Hele, a já mám, počkej, jsme to připomněli, jsme u těch kalů, jo. To je náš loňský kal. Tam mi zbývá asi 5 řad u jednoho rukávu. To je náš loňský kal a já třeba se k němu taky jako dopracuju. No, no, no. K Bright Federu. A je on krásný, teda. Proč je to tady černý? Tady je najednou černý oko. A jo. Ale to se mi stává u těch šedivých. Jako no to, je, to bude z tý šedivý, no. No, že tam najednou jo, prostě... Tak, a proč je to takhle uprostřed? Skočila černá ovce. Ono se to dá docela tak jako vyzobat. No, já taky, takže no, já to tam pak nějak zatáhnu nebo no, něco. Ale třeba ten, já ho taky třeba jednou dodělám, tenhle ten. Tak já jdu na něm pracovat. Jak se ti plet ten kardon zatím, podívej. Skvěle, protože to prostě Isabel. No jasně. Fakt jako ona tam, má... Tam nelze šlápnout vedle. Ne, opravdu. Ona má prostě skvělý ty návody. Má to vymyšlený, skvěle napsaný. A je to jednoduchý prostě. A sedí to. Sedí to, je to strašně jako fajn. Je to tak. No a i tady je zábavný prostě to vyplitání. Až se to vypere, a to no, se dá si. Právě, ono to ještě takový trošku rozházený, no. Tak já doufám, že se to trošku... To protože krásný. Já jsem po strašně dlouhý době jsem vyplitala, takže jsem si říkala, monobuchu, jak to bude, ale říkala jsem si, že tak co, no, tak ruční práce, že jo? No jasně. No a že ho budu mít hodně na takový to prostě domácí trošku. Domácí žvíkání. Domácí žvíkání. Tak a je hrozně jako příjemný, no. No, a já jsem zvědavá, co udělá teda po vyprání ten Peruvian, že on je takovej trošku... Hele, on ten Peruvian, podle mě, on, co jsem já z něj pletla zatím, tak jako nepovolí. To nemyslím, spíš no, kousavost. Jo, kousavost. Kouše tě? Ne, nekouše, ale jako věřím, že by někoho třeba jo? citlivější, jako takhle, když to nevypraní. Tak jsem zvědavá spíš na ten rozdíl, no, že by mít člověk jako myslím, srovnaní. Ne, já to teda, mně to přijde úplně ideální, že jako na ten takový ten zimní svetr, teď ještě pod to se člověk může pod, jako navlít. No jasně, má, jak ho má širší, tak, tak širší. Tam dám prostě v poustu. Já už prostě nebudu dělat svetr na tělo asi. Prostě ne. Hele, ne, fakt se v tom cítím. My po 3 dětech, viď, my už víme. Tak. My už víme, že pohodlí má přednost. A na druhou stranu... Ona kalhoty se... do pasu a volný svetry. Ale jako na druhou stranu, i kdyby se mi teda jako... Já mám trošku jako furt ještě v hlavě, jako že bych si ráda trošku jako upravila svůj tělesný... Jako fyzicky. Fyzický jako, zevnějšek. Jo, jo, jo. Nějakým cvičením a je pravda, že Isabel to taky nemá na těle, má to úplně právě padají a ona teda hodně úplně na tlusné. Ale Isabel nemůžeš brát vůbec to směroplatně. To Isabel ne. nemá prsa, Isabel nemá zadek. No to jo, ale prostě vlastně obecně jako ty svetry jsou taky lichotivější, když jsou volnější. No tak to rozhodně, to rozhodně. Takže. Ale zase musíš jako operovat tím, co máš, že kdybys měla třeba velký prsa a udělala si oversize svetr, tak ty prsa ti to ještě jak, a budeš, je jako, pravda, budeš no. jak v pytli nebo ve stanu, že jo. To pak to jako, tím se musí strašně to, s tím se musí hrozně opatrně, jako no. Ne, to rozhodně. Že člověk fakt není musí jako obecný. Pracovat s tím, jako co má on a ne co má ten designer na, jako za tělo, že jo. No, no to rozhodně, rozhodně, ale já se v tom prostě, jak jsem měla ten úplně první ten Fan and Feather. Tak ten někde leží no, ten je právě jako na tělo, že jo, docela. A on je skvělej jako na podvlačení, jako když je zima. Pardon. Takže telefonát máme vyřízený, kardun jsme probrali. Takže dobrý. No a co tam máš ještě? Takže... Máš tu čepici? Ukaž jo, čepici ještě. Čepici. Počkej, já ji mám taky. Tady zničím svůj účes. Pseudoučes. A já jsem, mně se to tak líbilo minule a pak jsme jeli na ty hory, takže já jsem normálně okopčila Zuzu a upletla jsem si taky na hory. Výborná, včera jsem ji testovala na sjezdovce. Jste byli lyžovat včera, jo? Já ne, ale... Jo. Jo, lyžovat. To je silný slovo, ale... Skulvulu. Na čem se to pletlo? Na 9? Na 9.
Na devítkách záležitost na nějaký další film, asi tak bych to viděla. Mm-hmm. A úplně skvělá. No, ještě přeneším na tou bambuli. Já jsem zkoušela, jestli by se mi tam hodila nějaká králičí bambule, ale mě to k tomu jako nepasovalo to stylově. To. Takže to, ale zbyla mi příze. Zbyla ti příze? Zbyla mi ještě trošku příze. Já to mám docela fakt jako velký. No. Já jsem si pořád říká, tak to zkusím, kam až to prostě dá. No, no. Pak jsem si říkala, to už je moc. Tak a furt jsem tam měla. No, no. A mě taky zbylo docela jako dost. Tak přemýšlím, že bych z toho ještě zkusila vyrobit bambuly. Ono přece jenom, jak je to tlustý, tak by ta bambule mohla jako z toho i vyjít nějak. No. Jo, no to je to. Tak není nic horšího, než řídká bambule, že jo? Jako, no, to je takový... Střapeček spíš, že jo? No, takže super. Určitě doporučuji, jestli ještě chcete... Snow day. Jedno z toho, podívám se. No. Snow Day Hat, ano, od Persoho. Yep. Návod zdarma na jejich webu, prokliknete se tam normálně klidně z Ravelry, anebo to najdete normálně přímo na jejich webu. Je tak na desítkách jsem to dělala. Na desítkách koukám, já tu mám taky desítky. Tak no. To je asi na desítkách. No, desítky. Možná. Suprová čepice, teplá. No, doporučujeme. No tak super. Stačí jedno klubko, máte jich. Hotovo, krásně to vyjde. No. Já jsem fakt taky jsem si říkala, jo, jestli to vyjde. Vyšlo to docela... já jsem jsem z toho byla nervózní a překvapilo mě to, je fakt dobrá. To i na velkou hlavu docela. I na malou. I na malou. Na malou i na velkou. To se ti nedivím, že ti něco zbylo. Ale já jela přesně podle návodu, i tu dílku všechno. No, tak no. Super. No a to ještě něco? To je všechno. No tak dobře, tak já takže... mám teda čepici. Pak jsem dopletla jeden dětský flax ještě se zbytků tady v rámci kurzu. Ten tu sebou nemám, protože už jsem ho věnovala kamarádčiný dceři, ale třeba mi pošle fotku, třeba, ani nevím, ona má 3 děti. Má je tak hezky odstupinkovaný, tak a já jsem s tou velikostí furt jako nevěděla, jak jsem říkala, hele, tak když to nebude nejstarší, bude to prostřední, oni to pak, ta nejmladší to zdědí, to je pohoda, jako hele, jeden svetr pro 3 děcka, to chceš, viď? To je super. No a pak mám na sobě svoje novoroční nahození. To je skvělý. Můj Stratified. Já jsem se do něj zamilovala hned, jak jsem ho viděla a jak vyšla knížka Worsted, kterou vydalo Line. A jak se to čte? Já furt nevím. Co? Line. Line? Já to beru jako line, ale někdo říká line, mně to přijde takový někdo moc... říká len, jako francouzsky. Aha. Že jo? A line, ale to je... Prostě... Severský, no, to jsou Dánové, ne? Nebo, oni jsou finkové. Dá, finkové. Finky. Finky jsou to. Tak mi to můžeme. No, nicméně, prostě knížka, kterou editovala ta, ajme francouzská barvířka, slavná známá, všechno na příze tloušťky Worsted a je tam tenhle ten návod od designérky Tiff Nealon, od který už pletla něco Bětka a mě ty věci teda jako hodně zaujaly na Ravelry už dřív, ale tohle, když jsem viděla, jak jsem se do toho zamilovala, ještě se nějaký ukážu ve stoje. A když to vyšlo a nám současně s tím přišel Rios, tak jsem hned tady navybírala. Trošku mi to teda chlupatí, on ten Rios trošku chlupatí. Ale to nevadí, odžmolkovávač, kámoš, takže to. No, takže já jsem hned si tady navybírala, obšlehla jsem to původní rozvržení těch barev, byť ona to má jako v teplejších tónech a má tam třeba hodně výraznou oranžovou, což vůbec jako není moje barva, takže jsem si to trošku poladila do těch mých, aby mi to jako vyhovovalo a sedělo a bylo to chladnější. Takže mám tam Rios, mám tam Azul Profundo, šedivá tady nahoře nebo tady v těch proužcích je Pearl. Tohle růžová je Valentína, pak tam mám VAA, zelenou tmavě a místo oranžový mám glitter, což je taková krásná hnědozlatá, to je úžasný odstín. A dává tomu podle mě strašný šmrnc tomu svetru, no, to teda. Ten glitter. Že kdyby tam nebyl a bylo tam něco neutrálnějšího, tak to bude nuda, si myslím. Ne, tohle se povedlo.
No a nahodila jsem to teda na Nový rok, protože novoroční nahození, jo, tak no, logicky. No a pak jsme jeli na hory 3. A já jsem tam upletla celé tělo na těch horách. Protože to šlo prostě samo. Hmm. To se plete na 5. No tak to je úplně bomba. No počkej, ještě ať nekecám. Ano, lemy na 4, tělo na 5. Tak to je krásně. No ale hlavně, jak je to vymyšlen prostě, že jedeš v těch pruzích a jsem tam v tom těle, že jo, máš buď tady ten, ty dírečky, ten pásek, anebo je tady pasáž, kde střídáš jedna řada hladce, druhá řada za zadní nit. Je takhle. Tak to dělá takovejhle, vidíš, jak se to kříží? Jo. No. No, tak je to strašně zábavný, jako. No jo, to je dobrý. Že vlastně fakt jako si říkáš, tak si dám jeden proužek, upletu. Mm. Tak si upletu, tyhle jsou tenký, tak upletu 2. A fakt to odsejpá úplně ještě na těch 5, nehledě na to, že z toho riosu se prostě úžasně plete, že jo, ta příze je prostě boží, jako. Jo. No. Hlavně to i celkově, kdybys to měla z těch jako solid barev, jako z těch úplně jako takových těch strojových, jo, tak jo, to taky není ono, to prostě... Jo, mně se ještě na tom riosu líbí, že já samozřejmě jsem vybírala záměrně ty, který jsou semisolid, abych tam, aby mi to nepruhovalo, nežíhalo a tak, jako, a ale současně tím, že je to ručně barvený a ty, ta barva není jednolitá, tak prostě to vypadá, myslím, fakt jako, je to takový živý. No, ne, mně se to líbí hodně, no, tyhle ty. No, tyhle ty, a ono to teď i frčí, jako, teď jsme se o tom bavili s Karolínou, protože Karolína barví další várky tady, nových přízí, Zoofibers, tak jsme si tak jako probírali trendy současný a to. A říkali jsme si, že vlastně dost vychází z módy Speckles příze. Mm-hmm. Že samozřejmě na určitý jako módy. No, holky, dneska to nebude. A minule jsem byla po očkování, víš, to jsem měla nárok, dneska nárok nemám. Dneska jsem vyspinkaná, dorůžová a stejně melu blbosti. Že už vychází trošku z mody jako z příze, samozřejmě na některé modely jako jo, nebo na šátky, nebo na takový ty jako drobnější ty, ale že třeba už málo kdy vidíš, že by se z toho uplet celý svetr. Mm-hmm. Stejně tak jako už odchází ten trend fejdování. No, to jsem si na to přesně vzpomněla. A že všichni teď už začínají ty návrháři ladit spíš do solid z barev. Mm-hmm. A my samozřejmě tenhle trend budeme asi jako v našem barvení následovat, to neznamená, že jako vás připravíme o nějaký šílenosti, to ne, ale je fakt, že prostě móda se vyvíjí a mění a asi jako nemá cenu ustrnout ve vývoji, že jo? No, takže ze Stratified jsem úplně jako nadšená a strašně, jako doporučuju to všem, ten návod, je to strašně příjemný. Ještě ten Rios. Jak je to těžká příze, tak ten svetr je strašně jako příjemný na nošení. Jako určitě pokryje. Ta příze je jako já nevím, jak to mám říct. Ona je jako, máš pocit, že to na sobě prakticky nemáš, ale jak je to těžší, jako ten materiál, tak to tak jako táhne splývá to, táhne to dolů prostě a hezky to jako tvaruje. Jediný co, že to má možná zbytečně moc dlouhý rukávy, což mě nemá přesně, ale někomu by to mohlo jako, proto zkoušejte, když to budete plíst, tak zkoušejte průběžně, protože někomu by to mohlo vadit. A že jsou poměrně jako širší, ale to mi vlastně taky nemá. Takže to, a obecně ten střih je úplně jednoduchý, tam nic jako není, to je prostě raglán. Má to širší výstřih, jo, to je čátek, má to hlubší, širší výstřih. Což mě taky nevadí, protože já mám ráda ty šátky a to ještě jako přes ty svetry, takže, nebo nákrčníky, nebo něco. Takže mě to vlastně vůbec, ne, miluju ho prostě. Ne, tak dobrý. Není co řešit. Je to miláček prostě. Stratified. No a jako takovej ten jeden z těch kousků, kde jako ho dopleteš a máš chuť nahodit další. Mm, jako ten samý? Jakože tě to pletení fakt tak jako baví a tak se ti to líbí a je ti to příjemné, že si říkáš, tyjo, já chci ještě jeden. Což je samozřejmě pitomost, že jo? Ale jako pro mě představa, že mám dva stejný svetry,
Já bych to neunosila. Já už mám teď problém jako unosit to, co mám. To spíš někomu, že jo? Spíš někomu, no jo, někomu by ho mohla vnutit, to je pravda. Zase z nějakých barviček, ještě tu nějaký zbytky těch riosů máme, vi? No jsou, to zase dáště. Z něčeho, z čeho běžně nepletu. No. No právě, to je výhoda toho. No, to je právě. No, tím se dostávám k dalšímu projektu, který jsem dodělala za ten měsíc a který tu nemám. Můj švagr si vymyslel, že potřebuje novou čepici. Úplně obyčejnou slouči prostě čepici. Takže jsem mu pletla z Peruvianu právě. Fakt úplně jako roura, zavři. Ne, ubrala jsem to asi na 3 řadách, že jsem spletla každý oko, aby tam bylo to rychlý ubrání, jo, aby jo, ti to jo. Pak spadlo hezky, že jo, a udělalo to ten slouči efekt vlastně. A no a to jsem mu právě pletla z nějakého jako odstínu Dijon prostě. Jo. Což je barva, kterou já fakt jako nepoužívám, že jo, prostě, protože mi nesluší. Asi taky na to, no. Takže to vlastně to mě jako bavilo, že jsem si zase mohla poplíst z něčeho jiného, z jiných odstínů, než jako jsem to zvykla. No a tak to jsou moje hotové věci. To jsou moje hotové věci. A pak mám spoustu teda jako rozdělaných. Co máš rozdělaný, Zuzi? Já právě moc nemám. Já jsem si tady teďka vzala, abych měla co do ruky. To je tady tohle tvoje. No, jsem si říkala, tak se svým tempem, takže bych mohla začít lepší věci. Když tohle je tak titěrný. Je, ale je to takový jako bezmozkový. No bezmozkový, jo, ale to musí být hrozně frustrující, kdy to vůbec nepřebejvá. Proto to beru vždycky jenom jednou za čas. Jenom sem? Tak. Takže mě to jako nevadí. No a to bude to tílko, no. A to bych právě potřebovala trošku zacvičit do té doby. Tak na letošní léto to stejně nestihneš, ale tímhle tempem. To je pravda. Takže příští léto už to bude. To je pravda. Když tak to dám někomu, nevím. Nebo si teda, nebo to může být pod něco oversize, jo? No jasně, ale Prolený. Ne, to můžeš. Hele, tak si, jako má Bětka ranunculus, že jo? No, která no, ho má z toho z Malabrigomora, což je 100% hedvábí. Mm-hmm. A má to fakt jako díratý a úplně průsvitný. No. Tak jako pod to? Já to mám něco ráda. Takovýho? Já no, ráda jasně. Nosím takový ty, že jsou i jako s dlouhým rukávem, je to takový třeba trošku průsvětný. No, a pod tím máš nějaký tílko, no. A to se mi docela líbí, že to někdo, a hodně jsou takový tyhle ty pod prdy a no, a jasně. To hodně jako frčí mě přijde čím dál víc. No, Jessie May to, že jo, hodně navrhuje tyhle ty. No, a je to úplně super. Tyhle ty bolérka a podprdy a je to takový, že si to je jako sluší každému, když si pak přesto můžeš hodit cokoliv, že? No, jasně. A je fakt, že teďka se to je móda, jsem taky koukal, že a nevím, jestli to bude i letos, ale že jsou takový ty přesně ty tílka s holým pupkem. Mm-hmm. Což jako mě nehrozí, ale jenom jako, že se to nosí tak pro rok 2000, jo. To se to zvrací. Akorát teďka nejedou ty bokovky, víš. Aspoň něco, jako jo. No, je fakt, že to... Aspoň něco, protože bokovky, tyjo, který jako, to nebyly ani bokovky, to, co se nosilo tehdy, tyjo. No, to bylo už jako hodně takový striptease. Prostý slovo mě napadá, neřeknu ho. Jo, časně tak, jo. Vždycky ledviny trpěly, babičky trpěly. Ano, a ještě z toho museli líst ty tanga, že jo? Prostě. Jo, tanga, jasně. Jo, to byla strašná. Spolužečky vždycky lidí tanga, ty vole. To bylo strašný. Kluci je brali za to vždycky. Jo. To bylo hrozný. Tak bylo to k tomu svádě, myslím, že takovýhle kus oděvu si vlastně ani nic jiného nezaslouží, protože ne, to je strašný. No. Fuj. Tak to je dobře, jako bolerka OK, ale bokovky a tanga ať si nechají jako v minulém století. A já jsem teda hodně taková tílko, já furt jako nosím hrozně ráda tílko pod něco. Mm-hmm. Takže mě jako babička nemusela nikdy moc jako říkat. Vem si nátělník. Vem si tílko, máš holý ledviny. Teď zase to zněla Bětka, co? Zase tady probleskla. Zase tady probleskla. Ještě ne. Já vždycky, jak to slyším zpětně, tak pak, ježišmarja, to jsem za to hrábla. Nevadí. Zuza, nechyta advoka, tak já vám budu mezi tím něco povídat. Co mám nahozený. Vrátíme se k tématu. Vrátíme se k tématu. Za prvý teda tady se pokouším intenzivně teďkonc dodělat už ten Bright Feather. Protože to je fakt ležák prostě a je to ostuda mýho
mých projektů prostě, protože to fakt je jako přes rok nahozený projekt. Mám taky ostudný brejfe v dnou. A já vůbec nevím proč, ale... Já taky nevím, protože... Přemýšlela jsem nad tím, proč to tak je. Občas jako, že jo, Guthrie mi ležel prostě dlouho, ale tam vím, čím to bylo, že prostě tam byly dva špatný jako pokusy, párání a byla jsem z toho jako znechucená. Ale tady nebylo nic, tady prostě jsem to vypletla, oddělila. A v tu chvíli mě to přestalo jako zajímat. A mě to vlastně moc nebavilo ani už při tom vyplejtání. Hmm. A já nevím proč. Nemůžu prostě na to jako přijít, co mě na tom svetru. Hmm. Přitom on bude hezký. On bude nádherný. No. A já věřím tomu, že ho budu jako nosit. Hmm. Ale to pletení samotný mě prostě nějak asi... U mě to bylo určitě tím, že to černý. Jo. No jasný. Jak se k tomu dostaneš večer. Tak to je jako... A i přes ten den úplně. No. A... Nevím. To je pravda, no. To chápu. No, takže tam... Je fakt, že teď mě teda docela dost baví to tělo, že si to beru, že to je jako... Jo, už vím, proč mě teď baví to tělo. To má souvislost zase s mým jinglem od Isabel, protože jingle já pletu z Le Petit Lampsoul, který teď jsme doskladňovali v lednu, viď? Nebo kde jsme doskladňovali? V lednu. Je tu spousta krásných a nových odstínů. Některý už nejsou teda, ale to. A k tomu jsme vlastně vzali, jo vidíš, počkej, ještě musíme pak ukázat i tu novinku od Bishbush. Yep. To jsme zapomněli. To je totiž to, že my vždycky si nepamatujeme, co už se za ten měsíc jako stalo a to, no, nevadí. Jak ho pletu z toho Le Petit Lampsoul, ten jingle. Tak ta příze je tenká, že jo, a je relativně jako hrubá. Tudíž to pletení není úplně klouzavý, není to takový to jako... Prostě trošku to tam jako... Plete se to dobře, to jo, ale je to takový jako... Trošku to drhne na těch jehlicích a hlavně to strašně pomalu přibejla. Ale strašně pomalu přibejla. To bylo fakt, to byl syndrom laji, jako jo. Stejně jako laju jsem pletla podle mě 2 roky, jako protože to prostě nepřibejvalo. Tak tohle byl ten samý případ. Protože ten jingle já pletu na čem? Jingle já pletu... Já sem dám fotku mýho džinglu, ale džingl já pletu na, to nemám napsaný, ale počkej, já to pletu stejně jako ona, takže vím, že mi tam ten vzorek vyšel. Na 3,5, na 3,5 pletu to tělo a fakt to jako, což není jako nic hroznýho, že jo, prostě, ale opravdu. Tak to hraniční, jo. No a pak ještě víš, co se mi podařilo, já jsem si v tom návodu, blbě jako označila, jak jsem pletla to tělo jako dlouho prostě a vůbec jsem ten návod vlastně nevzala do ruky, protože jsem věděla, že teď budu plíst dlouho tělo. No tak pak jsem ten návod nějak jako otočila a teď tam hledám, jak dlouhý to tělo má být. A teď tam vidím 41 cm. A říkám si, ty vole, to je jaký dlouhý, ne? A pak jsem si říkala, no tak jako, a jo, a jako má to delší trošku, no, nic tak popletu, ježiš, tolik ještě před sebou a to. No, a pak jsem si říkala, pak jsem si nebyla jistá tím rozměrem, tak jsem se šla podívat znova, že si to přeměřím. No, tak těch 41 cm je délka rukávu. Tělo má mít 34. Ale já pletla, víš, protože přece 41 cm, že jo? To tam bylo. No, naštěstí jsem to nedopletla. Do těch 1,40 mám jenom 37. Jsem nějaký párkrát stala, pak páříš a říkáš si, ty vole. Já byla a já jsem si říkala, já už to párat nebudu, kašlu na to prostě, nechám. Tak bude delší, já na to prdím prostě. Protože to, já byla z toho tak jako, jsem říkala, ty jsi taková husa, jo. A je to prostě z nepozornosti, že? No, jasně. No, no. Čtěte ty návody, je to napsaný i v tom... našem notesu. Čtěte ty návody. No, takže ten jsem pak zavřela a vlastně jsem z toho byla taková utavená hrozně. Jako. No a vzpomněla jsem si na Bright Feather, tak jsem ho vzala a to je najednou taková pohodička, protože s tím mohérem a to merino ještě tak to tak jako hezky klouže samo prostě, že je to taková, takový příjemný bezmyšlenkovitý pletení teďkon z to tělo. Akorát zase se budu muset včas zastavit, abych ho ne... Abych to tělo nemělo moc dlouhý. Nepřepískla. No. Abych to zase nepřepískla, no. No já jsem to teďka udělala u tohle vlastně, ještě se vrátím k tomu, protože to je jediná věc, tak to musím provařit pořádně. Ne, já jsem teďka udělala to, že jsem začala dělat nejdřív rukávy. Ano. Po dopletení sedla. Ano. A navíc teda musím říct,
že dělá teda strašně u mě moc to, že jsem to dělala na těch krátkých jehlicích. No, no. Na těch vlastně, no těch shorties. Ano. Jo. Já nevím, kolik to dává dohromady, nějakých těch 25, 23, podle toho, jak máte tam ty dlouhé jehlice. No, no. A normálně jsem si to i vyzkoušela. Od Čiagu. Od Čiagu, ano. A vyzkoušela jsem si to vlastně, co mi jako vyhovuje. Normálně fakt super varianta je, když si dáváš tu, jak máš na ní ty oka. Levo. Na, jo, ano, děkuji. Levo, já jsem na ty strany marná. Když máš levou jehlici kratší a delší máš, a delší tu, máš tu, kterou nabíráš. Kterou jo, nabíráš, jo. Tak to je úplně super. To je jako, ty křeče fakt minimalizuješ. Mm-hmm. A vlastně je to takový, měla jsem takový pocit, tak když prostě pleteš normálníma skoro, no a úplně se to krásně jako plete, žádný prostě, žádný šašení s to Magic Club. No jasně, hele, mě Magic Club nevadí, ale je fakt, že od té doby, co jsme si pořídili ty shorties, no, v S-kový velikosti, to znamená v takových těch nejpoužívanějších, že ne ponožkovky, že jo, tenký jehlice, ale takový ty, od kolika to tam mají, 3,25 až 5, nějak tak to tam mají ty. Myslím, velikosti, že jo, no. Ne? Nebo 3,5 až 5. No, prostě takový ty rukávový opravdu. No, jo. Tak jsou jako super. A je fakt, že na tomhle svetru jsem taky na nich pletla rukávy. 3,5 až 5, no. Ale není tam... Jo, je tam 3,5 až 5, no. No. No, a že jsem na nich pletla taky ty rukávy tady, ale měla jsem teda obě dvě stejně dlouhý, mm-hmm. A měla jsem obě dvě ty delší jehlice, takže 8 cm. Tak to se dá, já jsem měla nějaký to kratší lanko totiž, a to už by nešlo. No, to už by asi nešlo. No. Protože, a bylo to jako v pohodě, ale tohle, co říkáš, to vůbec není blbej nápad. No, a hlavně já jsem si to pak nějak jako dala na oba dva, tak nějak jsem na střídačku tak nějak pletla oba dva ty rukávy. Jo. Fakt to šlo strašně jako rychle, což bylo super. A pak teprve jsem si jako teda užila to tělo a to je docela dobrá strategie, musím říct. Když to jsme u těch krátkých jehlic teda, jo, tak já se tady dopracuju teda k dalšímu mýmu kostlivci a to jsou fusekle. A já jsem zjistila hroznou věc, že zatímco ty krátké jehlice mi vyhovujou na rukávy, tak na ty fusekle mi to teda strašně vadí. Jakože radši Magic Club, jo? Jakože si spíš na to vezmu ponožkovky. Fakt jo. Hmm. To jsem já si mám, nějak nezžila. No, já mám tady rozpletený ty... shit. Ne, můj zelený značkovač. Ten musím najít. Já už mám úplný minimum zelených značkovačů a už jsem z toho úplně to na nerv. Ty nesmím dál, to pak najdem. Jo, já ho tam vidím. Jo, dobrý. Zapatníkem. Pletu klasiku, českou klasiku. Od Petry Machový Kouřilový Basic Socks Deck Trop. Myslím, že myšla, jestli česká klasika je slovo. Česká. Podle mě to je slogan nějakého rádia. Jo, to je možný. Nebo tak jo, ne. Hezky české. Každopádně pletu tady sovičky a pletu to na Chiagu Nitret 2,5, což jsou 23 cm dlouhý kruhový jehlice. Což vlastně jakoby odpovídá některým, že si, když si sešroubujete varianty těch shorties, že se na to taky dostanete. Tam mi to nevadí. Mm-hmm. A u těch rukávů. Ale tady, hele, já upletu dvě řady a jsem vykřečovaná jak blázen. Mm-hmm. Prostě ještě jak je ta jehlice tenonka, tak já to nedávám prostě. Mm-hmm. Že vlastně máš jako krátký lanko, držíš to v prstech a ještě je to tenoučký. Mm-hmm. A to už nedávám. Mm-hmm. Mm. To už nedává. Se člověk musí být řeknout. Takže já to dám na ponožkovky klasický, dám si to na 3 třeba, víš, nebo něco. Jo. Teď jsem zašla dělat patu. Hmm. No a dám si to na ponožkovky a... Chceš je? Jo. To, co já s nima mám... Ne ponožky, ty jehlice. A kolikrát jehlice jsou? To má... 2,5. No, ty mám. Ty máš, viď. Hmm. No, tak to nevadí, to nějak jako to. No, ale... to je protože, co já s nima, že jo? To nevadí, to nějak to. Spíš naopak si říkám, že si možná pořídím tu sadu a vůbec jo, pak už nebudu moc používat ani. Ponožky ti nedám, sorry, když už se s nima srdcám, tak já jsem dala to teďka svému muži, své síkorky, protože jsem zjistila, že jsou mi takový jako volnější a on to docela na tu nohu narve a docela je nosí, takže. No tak super. Zbazný, já jsem teďkon, jako to je úplně výborný, jo. Maminka mojí tchýně, plete ponožky a
taky moje tchyně kupovala tady u nás nějakou přízi a to. A já jsem říkala, že jsem jako hrozná ostuda, že prostě jako pletu všechno, ale ponožky nepletu. Takže mi babička upletla ponožky. Yeah. A mám tušení, že vzala dvojitě arvetu, jak jsem to tak zkoumala. Takže jsou jako silnější. Což jsem si říkala, že by mohlo být i pro mě řešení, že prostě to budu plíst dvojitě. Což u těch samovzorovaček asi neúplně jako najde, že jo? Ale u těch jednobarevných, že bych asi pletla dvojitě taky. Že to pro mě je únosnější. Než... A mně se i líbí jako jednobarevný, tlustý. To úplně... A hlavně tam pak, když dáš nějaký vzor nebo nějaký cupan, to je hezký. To je prostě pěkný. No, ale jako na tohle... Ještě to teď přendám na ty ponožkovky klasický a snad to dopletu, jako, ale jsem z toho taková to... Nejsem z toho úplně nadšená, no. No, takže to, když jsme u toho. A ten značkovač je teda kde, Zuzi? Tady pode mnou. Jo? Tak ho pak najdeme. Tak ho tam to. No, takže to jsou můj kostlivec. Mimochodem ptáčci přiletěli, sova tam nebyla. Dost věcí jim chybělo. Dost věcí jim chybělo, ale dorazil ledňáček, který podle mě taky nějaký čas jako byl nedostupný. Dorazil určitě ledňáček, dorazil holub, co je malárt, kachna? Mm-hmm. Kachna, no v podstatě jediný, co není, je sova a tady ten, co je tohle? Ten fisent. Jo, tohle, to je ten bažant. Bažant, takže není sova a bažant. Doufám teda. Asi, jo, ono i barevně to tak nějak odpovídá. Taková barevná slepice prostě. Takže bažant a sova ty nejsou, ale ostatní jsou. A doplnili jsme i ty jednobarevný, které měli k dispozici ve Yorkshire Spinners a koření, přesně tak. Takže je tady nějaký. To bych se pardon, omlouvám se. Se podívejte. Koukněte na web, hele. Ono to totiž nebude aktuální, že to třeba vyjde. No právě, takže... to je pravda. Dorazila růžová, modrá, taková ta zelená, jako kardamom, nutmeg. No, něco tady je, cayenne pepper dorazil. No a pak jsme chtěli objednat vám nový, nějaký jarní ponožkovky. Který byly teda opět, objednali jsme 5 odstínů, skladem měli 2. Takže jaro se blíží. Jaro se blíží, takže všichni to. Takže máme aspoň tyhle ty 2 jarní. Tady je duhová, krásná. Má to nějaký název? Prague Pride? Ne. Ram Pride. To je kolekce koktejlů, koktejlová kolekce. Jo, takhle. Takže je to Ram Paradise, tohleto. A to je teda krásná. Jsou pruhovací tyhlecty, že normálně jako pruhujou, nedělá to žádný jiný vzor. Jsou moc pěkný. A tohleto je Blue Lagoon. No a ještě teda další 2 nebo 3 odstíny nám snad dodají, jakmile je sami doskladní, takže... Nějaký sex on the beach, nebo co tam je? Něco tam takovýho je, no. No, zatím je na e-shopu nenajdete, během následujícího týdne tam budou, protože musíme to vyfotit a všechno to tam naládovat. Takže nový ponožkovky na jaro, veseloučky, hezoučky, moc se mi líbějí. Tohle je skvělá. Tohle je dobrá. Pak duhovka, tyjo, to je výborné. A ono teda... Je hezký dětský takový. No a z toho by se dalo i pěkně plíst, jako třeba... víš, co by z toho mohlo vypadat dobře? Třeba od Steve Novesta, ten jeho šátek, ten plástvovej. Mm-hmm. Ten... Painting Bricks? Zapte mě, tyjo, Painting Bricks, ano. Painting Bricks šol, ale... Jo. Že ono by ti to tam dělalo nějaký ty, když kdo ví, jak by to vyšlo. Já jsem si říkala, že by to mohlo být i dobrý na jako výplet. Nebo na výplet, když no. Máš jako nějakou třeba nějakou tmavě šedou a prostě do toho barem. No, jasně, na výplet, super, to se běžně jako dělá. Pro děti třeba, pro děti. Podle mě bude ideální. No. A že to nemusí být jenom takhle, ale právě, že to zkombinuješ, tak to může no, jasně, že jo. To samý tohle, to jo. No, to určitě jo, na výplety jako taky. To se musím podívat na to. Člověk nesmí být to,
zaseklej v těch dogmatech, že prostě má ponožkovou přízi, tudíž to prostě na nic, tudíž je to ponožkovka, jako jenom na ponožky, to není vůbec pravda. Tak přitom tato je, že jo, je 100% ještě k tomu. Není, tam je 75 na 25 nilo. Jo, je, vlastně. A je to Blue Faced Lester. Jop. No, krásný jsou a těším se teda ještě, až dorazí i ten zbytek, tak to bude úplně jako super. No a počkej, takže a co ty máš teda, ty nemáš nic už, takže zase melu jenom já, viď? Já můžu říct, co mám v plánu, ale, no v plánu. Tady mám, chci udělat dětem nějaký ty, jak začala být zase víc trošku zima. No. A foukat, tak jsem si říkala, že hergot, že jsem vůbec jako nenadělala nějaký kukle, oni jsou strašně praktický pro ty děti. Proč jsem to nedělala? Jsem taky podcenila hudbě. A teďka právě jsme byli na sjezdovce, foukalo docela a já tam furt tak jako šašila s různýma nákrčníkama, jim to tak omotávala. Ty říkáte, jo, tak... A furt vztahuješ taky... tu čepici, no, vytahuješ šálu, přesně, že jo? Přesně, a furt takhle jako vylejzá a Petit Nit má třeba super ty nějaký Sunday, se jmenuje Sunday, kde to mám i napsaný. November, pardon. November balaklava. No. Mini. Jo, jako... Tak to bych chtěla a... A člověk by řekl, že už bychom mohli mít ty zkušenosti, vy. Ne, člověk si vůbec nějak... Ne, to je jak člověk je prostě vždycky takhle za to. No, tak to mám v plánu teďka dělat si takovýhle mini projekty vlastně. Jo, to je dobrý nápad. Že si nadělám asi tady kukličky, protože... To není, no. Oni to ještě postrácejí různě a tak. No právě, a ta kukla je bezpečná, že jo, prostě. A hlavně se o to nemusíš starat, prostě jim to navlíkneš a čau, jdeš, že jo, no, a neřešíš. No, tak na to se docela to těším, pravda. To vypadá jako dobře. I na těch dospělech to občas vypadá vtipně. Takový. A tak je to prakticky na ty hory, viď? Do města nevím, jestli bych si to vzala. Někdo to nosí, tak to vypadá. Proč ne? Já se nedovedu sebe představit. Ale líbí se mi tam třeba takový ty kapuce, jak dělej. Tady to třeba narával Kenny Hood. Jo, takový, jako že jsou volnější a že to je fakt kapucoidní, že to nemáš jak šprcku přes tu hlavu upnutý prostě, ale že to máš... A máš tam i tu šňůrku takhle. Šňůrku. Jo, to už si umím představit. A můžeš si to tak jako hodit opravdu, že máš i jako nákrčník, tak to se mi jako taky líbí. Jo, to mi přijde dobrý, se mi jako taky líbil pro dětky. Dáme vám tady pro inspiraci nějakou fotečku, co myslíme, ať si to taky umíte představit. Se líbil tady Kenny Hood, Levsky, no, tak to je tak nějak. A ten vypadá právě dobře taky. Jo, to určitě, to je šikovný. No, to... Takže... A tak jako je to praktický, viď? Hlavně jako je to... Právě. Ha. Kiyomi Burgin and... Říkáš co teď? Jméno? Jméno. Sachiko Burgin. No právě, a oni mají úplně takový jako originální zase jako věci. Prostě ty Japonci. No ty Japonci, jo. Já jsem, furt jsem se k tomu Jsou ještě neodhodlala, Japonce. Ale sleduju fakt jako dost japonských návrhářek. A mně se ty jejich věci tak líbí. Jsou prostě úplně zase jiný. No. Je ale to, ještě, je to... ještě jsem nesebrala odvahu. Taky jsem si to říkala. Tak že máme bych... jako na Terenunculus, že jo? Ten je takový taky specifický. No, jasně. To je pravda, no. No, ale že jsem si říkala, že je člověk stejně jako furt tak nějak zaciklený v těch návrhářích, jako víceméně furt jako stejný. Nebo já to tak mám, jako neříkám, že všichni. A že jako je pro mě hrozně jako obtížný dát důvěru někomu ano, neznámýmu. Ano, chtěla říct, že si na ním nevylámí zuby. No. Jak to. Je to pravda, no. Ale u těch Japonců bych asi to, tam se budou muset jako hecnout a něco udělat, protože to jsou krásné věci. Jo, oni mají hodně takové plastické třeba věci, nebo hodně dělají s tou geometrií, to se mi jako na nich strašně líbí, no. To je pravda, to je moc hezký. No, a jinak pak se mi teda líbí a pak někdy časem bych taky chtěla udělat, jak teďka to hodně frčí a není to na Ravelry, ty Oh My Knits. Jo, Oh My Knits, ano. Oh My Knits, tak tam je vlastně ten, Oh My Knits je ten, že jo, ten... Ty šaty. Ne. Je to Oh My Knits? Ne. Je to Oh My Figure. Oh My Figure, ano, a to jsou ty šaty. A to jsou ty šaty a respektive můžete si z toho návodu vlastně vybrat buď. Tričko, svetr, šaty, ano. Anebo sukni. Že si to prostě podle toho prostě... Ano, to je dobrý. Teď to hodně pletly holky u nás ve skupině. No. I začátečnice, Tereska třeba. No. Velmi nadaná začátečnice. Chuť i začít posilovat teda, když... To je
dostane. Terka, to je motivující. Terka je velmi, velmi motivující osoba po to všech stránkách ovšem. To teda. No a ty jsou teda krásný, ty jsou krásný. A pak ještě Katka, že jo, mm-hmm. pletla taky Oh My Figure. Mm-hmm. No a jako ty jsou teda dobrý, no. No, jsou no. Dobrý. Taky dáme fotečku, víš? Tak tam právě na to, a udělali právě teďka anglický překlad. Byl původně jenom no, dlouho v dánštině, tak na to si jako troufnul jenom jako někdo samozřejmě. A pak byla v němčině chvilku mm-hmm. A už mají anglickou, verzi. Tak to jsem si říkala, že už jsem teda chtěla s tou německou, jsem si říkala, že to mě, to bys dala, ne? To bych asi dala, člověk hrozně zvyklý prostě na ty technický jako prostě jako z té angličtiny, z té angličtiny to je jako hodně jako specifický. To je pravda, no. No, takže mám docela radost, že to a to bych si asi zkusila, no, uvidíme. Tak. No, se tak to jsem na tebe zvědavá. No, to já taky. Tak, hele, můj další rozpletený Star Girl Sweater, Caitlin Hunter. Teď včera jsem ho pletla dost a dneska jsem taky, proto jsem přišla pozdě, Zuzi, protože jsem potřeba tady dodělat řadu, abych to mohla takhle jako... Řadu. Hele, moc tam toho jako takhle asi neuvidíte, protože to už mám strašně zdrclý potřebu, už se blížím, zbývá mi posledních asi 7 řad výpletů a budu oddělovat rukávy. Teď jsem si to tady vyvlíkla. Takže já budu povídat, ale vůbec nevím o čem teďka, protože já toho moc nemám. Jo, pojď, to vybereš. To vybereš. To vyberu, ale proč já nemám ty zarážky na ty jehlice? A jo, kovářova kubila. A já je mám, ale doma, že jo, tam jsou mi na dvě věci. No jasný. No, klasika. Já jsem si říkala, jestli je tam dám, a pak jsem říkala, frajerka. Hele, on se mi strašně líbí, ten svetr, nicméně ten výplet není úplně z nejjednodušších, bych řekla, jo. Mm-hmm. Protože jsou tam místa, tady, kde je ta modrá, tady nahoře a teď znova tady dole, kde teda kombinujete tři barvy. Mm-hmm. A ještě jsou tam poměrně dlouhý úseky mezi třeba tou první a třetí barvou, jo. Kde se musí zaplejtat. A takže je to jako na soustředění, na počítání, nezapomenout na to, abyste to vždycky včas jako přichytili a to a tím pádem to trvá jako poměrně dlouho. Mm-hmm. Hlavně taky, že jo, já mám jako, já Fair Isle pletu v obou ruč, nahazuju si z každé strany, což jak si se třema barvama dost dobře nejde, že jo? takže to znamená vždycky to jako pustit, že jo? Jednu tu barvu, zaplíst to, teď po každý pouštím jako jinou, kvůli zase dominanci, to tam taky musíš, že jo, v tom zohledňovat, že jo? No, hele, a už se chýlím ke konci a docela dost se těším, že už tuhle fázi budu mít z krku. Do toho ten svetr má v tom výpletu bambule. Ať si to zase nevytáhnu, jo. Spousta lidí je tam nedělá, když se kouknete na projekty na Ravelry, tak spousta lidí je tam vynechává ty bambule. Já jsem je tam udělala, protože když jsem si prohlížela ty projekty, nechtělo se mi do nich. Já ty bambule nerada dělám. Je to zase přesně jako jo. Jak kdyby tě nezdržovalo to zaplejtání těch konců, jak tě zdržuje ještě bambule prostě jo. Ale když jsem viděla ty projekty, které byly bez těch bambulí, tak to bylo jako nuda celkem. No, to právě tím, jak je to plastický, no. Jak je to fakt dobrý, no. No. Teď to vypadá, že to mám poměrně jako stažený a zdrclý, ale vůbec nemám obavy, bude to dobrý. Za prvý je to zase Rios. To prostě poznáš. No, který víme, jak se zachová, jakmile se namočí, že jo. Takže to on je pak hrozně tvárnej prostě, jak on se nacucá, tak strašně povolí. A můžete si ho tvarovat libovolně úplně, jak chcete, je to super v tomhle tom. Naštěstí, ale on se pak zase dost pěkně vrátí na své místo, takže vám z toho, pokud samozřejmě se k tomu chováte nějak jako s úctou a šetrností, jo, jasně, že když bych to pověsila mokrý na ramínko, tak teda nevím, jo, ale vím, že jako s Riosem se dá dost pěkně pracovat za mokra, takže vůbec se nebojím toho, že bych to měla někde pozdrcaný po vyprání, teď, i když to teď tak jako vypadá. Vidíš, tady v těch křížích je to takový jako, ale fakt se nebojím, no. No a vlastně oddělím rukávy, on je poměrně volný ten svetr, ten
ten návrh jako původní. Já jsem to zachovala, protože mám teď radši ty volnější věci. Pak je mi to teď nějak jako bližší. No a pak vlastně tělo už je bez výpletu, už se plete normálně jako to, normálně jednou barvou. A rukávy jsou tříčtvrteční a jsou jakoby balónový. Čehož já si v první chvíli nevšimla. Já jsem fakt jako hrozná, jo. Já vždycky se do něčeho pustím. No ona to pustím. Na té první fotce totiž nemá. Ono to totiž na první fotce, když se kouknete na ten návod, tak na té první fotce to vůbec jako není vidět. Jasně. A na další fotce to působí jako, že má ten rukáv vyhrnutý. Přitom jako, že... Ale nemá ho vyhrnutý. On má takhle jako... On bude možná sedmi-osminovej, ne třičtvrteční. Ale vypadá to moc hezky. No. To jo, to je takový jediný případ, kdy já asi toleruju ty kratší rukávy. No. Protože jinak, jako když jsou na tělo a jsou kratší, tak to úplně... Hele, jo, já jsem taky, kolikrát jsem si říkala, že jako mně se to líbí, ale pak jsem to, u zimních svetrů to nezvládnu nosit, jo, protože mě je hrozně protivný, že bych jako měla holí to před loktí a šla s tím do bundy nebo přesně, do kabátu. Přesně, to máš furt pocit, že jsi to tam nahrnula Jo, přesně. Ale myslím, že tenhle svetr bude takovej ten jako jarní, že ho budeš nosit jako vrchní vrstvu na jaře, víš? Jo. Že jako to, a že tam to jako bude dobrý. No a pletu teda Rios a mám tam od stíny. A teď už si to zase nepamatuju, já vám to najdu. Main color je Winter Lake, pak tady mám Natural, pak tady mám růžová opět Valentína, protože to je moje zamilovaná růžová, protože je studená. A pak tam mám pro změnu Azul Profundo. To jsou teď moje hitovky, jako Valentína a Azul Profundo, tak z těch jako ty teď já jedu, jakmile to jde. Ty si člověk vždycky zamiluje nějaký barvy. No a... A to Azul Profundo je hodně oblíbené. Je úžasný, to je totiž úžasný odstín. To je úplně... A já teda jako tímto se omlouvám všem, kdo nakupují jenom na e-shopu. Protože to nejde vyfotit prostě. A ať si s tím pak hraješ, jak si s tím hraješ, tu barvu nezachytíš, prostě to nejde upravit, prostě. To má takovou hloubku a je to tak zvláštní odstín prostě. Protože on tam jde trošku do tyrkysova, ale ne moc a teď je, no prostě to nejde vyfotit. Nejde to vyfotit. Já se strašně snažím, doufám, že se tomu blížím, ale nikdy to nikdy s tím nejsem úplně 100% spokojená teda. No a tak to jsou to, tyhle dvě věci a počkej. Tady už nic nemám, ale tady mám. Caitlin Hunt. Pro změnu. Má novou čepici, která se jmenuje Tsov. Vydala to minulý týden. Copánková čepice. Já vám nic moc neukážu, protože mám nalozený lem. Je to úplně obyčejná, jako barevně obyčejná čepice copánková. Má dlouhý ten lem, 13 cm oko na oko. Děkuji, Zuzi. A já to prosím vás pletu z příze, kterou nemáme v nabídce. To je prosím vás od BC Garnu Northern Lights, což je vlna z A to máš dlouho, ze dváby. Mám ji strašně dlouho. Mám ji strašně dlouho a teď jsem ji konečně vytáhla, protože jsem furt hledala projekt, na který by se no to jako hodilo. No ty jsi měla původně na něco jiného, že jo? Jo, no furt jsem nějaký se nemohla, svetr, ne? Jo, nějaký svetr a furt jsem se ale nemohla jako rozhoupat. Mm-hmm. Já tam mám svetrový množství, že jo, jako, ale furt nejsem a hlavně furt nevím, co si o té přízi mám myslet, jo. Vlastně tak která nevím, ty budeš? No, která ty budeš? Jako furt nevím, jestli se mi to jako líbí nebo ne. No, to je hrozně zvláštní. No, protože ona je taková jako, jak je v tomto hedvábí. Je to takový jako trochu hrubý. Vůbec se to neleskne překvapivě. No, to je něco jako ten tus, jako, jako tweet, že tak nepruží jasný. To. No prostě já nevím, co si, vůbec nevím, jestli... A to je jaký hedvábí? To nevím. No to nebude teď ještě mulberry, že jo? No. Bude takový to tusach. Asi. Ne tusach. Nebo jo, to... To, tamto. Bude? Buretový. Buretový. No, on bude to tusach, jsou prostě takhle matný a
A člověk je zvyklý, že když se řekne hedvábí, že jo, takže to je lasklý. No, to je no. Takový, nebo aspoň já tak, to tak mám. No, jako a spíš mě možná vadí, že to moc nepruží. No je to takový, jak když si vezmeš bavlnu trošku. No, no, je to takový jako... Zajímavý, no. Uvidíme, jak to dopadne. Já si tady možná začnu započívat konce normálně. No, to bys mohla. Uvidíme, jak to dopadne. No, potom, minule jsme tady s Bětkou rozebírali kejčmek. Už jste zjistili, jak se to vyslovuje. Já jsem potom nepátrala. Já už mám kejčmek a prostě přes to jede vlak. Kejčmek je výborný. Mám na něj navzorkováno. Aha. Ještě jsem ho nenahodila, protože teď jsem měla takový nahazovací jako... tady s čepicí a ještě teda vám pak ukážu jeden nahozený čerstvý svetr, tak jsem si říkala, že to nebudu přehánět, protože si pamatuju, jak jsem předloni v září měla nahazovací záchvat a během jednoho dne jsem nahodila asi 5 věcí. Jo, jo, jo. Z každého jsem upletla 5 řád, že jo? A odhodila jsem to prostě. Mm-hmm. A pak jsem z toho byla jako jurodivá. Ještě mi tam z těchto těch strašáků z tohohle záchvatu visí Junction svetr. Ale tam už se taky chýlím ke konci s tělem, takže to, takže on taky jednou bude. A ten teda musím dodělat, on, já se na něj hrozně těším. Krásnej, no. No, akorát jsem prostě strašná. Vždycky něco přijde a já musím hned teď to mít. A... Jo, no, to jsou taky... No, takže kejčmek. Jsem si zatím jenom navzorkovala a zatím jsem si zakázala ho nahodit. Nicméně všechno je připravený na něj, takže kejčmek budu plíst z alpaky dvojky nakonec. Mm-hmm. Dvojitě. Mm-hmm. Ona má, alpaka dvojka má 250 metrů návin, což vlastně tím návinem přesně odpovídá té doporučené přízi. Takže když, a je tenká samozřejmě, je to 50 gramovka. Takže když já ji vezmu dvojitě, tak jsem v podstatě na identický metráži, mm-hmm. jako je doporučená příze, takže jsem úplně jako v cajku. Vzorek vypadal moc hezky, takže na ten já se těším. A budu mít tělo z odstínu Midnight, což je taková temně modrá s fialovejma nitkama, je to jako melanž. Mm. To, já no tak to tvoje, no. Ale jako tím, že tam převládá ta tmavě modrá, jsem si říkala, že nemám vlastně jako modrýho. Nemáš, jo. No mám světle modrý, mám Clotildu, že jo, ta to je jako šedomodrá. Mm-hmm. Ale já vlastně ty modrý, teď mám tady nějakou modrou, že Guthrie mám, ale víš, že nemám takovou tu jako klasickou, všechno je to buď jako do petroleje, nebo víš. Mm-hmm. No a tak tohle taky zase není klasická modrá, tím, že v tom je ten melír vlastně, ty nitky fialový a růžový. No, jako nemám, no. Aspoň to mám rozmanitý, ale víš, jakože, když se pak podíváš některý ty, co se furt cykly v těch stejných barvách. Jo, že všechno tmavě. Všechno je růžový, nebo všechno je modrý, nebo všechno je rezavý. Béžový. No, béžový. Jako, to je pak taky nud, jo. Ale tak jako, proti gustu, že jo? A mně se to, no já vždycky mám s tím takový trošku problém v těch barvách, protože já jsem teda takový hrozný jako punkáč a já mám hrozný problém s nějakým jako stylingem, bych potřebovala někoho. Stylistku bys potřebovala? Potřebovala bych jako sůl, protože já s tím mám fakt, já to moc neumím, nemám na to úplně cit a líbí se mi, jako když někdo to zase jako na druhou stranu, když to někdo má v hodně těch barvách, někdo to třeba si krásně fotí pak na ten Instagram, jak má takhle vyskládaný třeba ty všechny svetry od Jennifer a má to prostě v těch různých odstínech, jako ty třeba, já nevím, hnědý, béžový a tak. Tak je to ale hezký přitom, jako docela, jako, když to jako lidi umí, jo, ne, jako, ne, to já nemyslím, jako, že to, že... Ale když někdo tíhne až moc... Ale když jsi úplně jako zacyklená, ty plácnu třeba ve fuchsiový a v tmavě modrý. Jo, jo, jo. A kydáš to do každého svetru, tak pak vlastně nepoznáš, co máš na sobě za svetr, protože vypadají všechny stejně. Jo, jo, to je pravda. Ale to, ale proto já mám teďkon svetr, kde mám všechno. Já. Určitě jste zaznamenali. To je toho plný Instagram. Jo, jo, to je.
Sea Glass svetr od Woolland Pine, který já miluju, že jo, prostě ty holky jsou geniální. A to je krásný nápad, hlavně. No a je to teda skrepy svetr, aby na zbytkový příze. To je super, no. A já jsem se teda byla, říkala jsem si, že je to na dekáčko navržený, mm-hmm. A já jsem s tím, že samozřejmě vy tam můžete dát úplně cokoliv, můžete si dát dvojitě zbytky fingeringu, že jo, prostě, opravdu je to jako zbytkáč prostě. A to je na tom geniální, mě se to strašně líbí. Hmm. A mě překvapilo, že jsem na to našla doma dostatek přímo dékáček, zbytkovejch, a worstidů a tak jako. Vzala jsem teda k tomu jedno celý přadeno, který tam bude jakože dominovat barevně. A to mám jako vínovou. No a začala jsem teda plést Sea Glass svetr a jsem z toho úplně nadšená. Jediný co, že jsem... No mám, to víš, že mám. A to je, ty děláš takový to bubny. Promo. No. Mám ho tady. Mám kus. Já jsem ho blbec začala plést večer. To je krásný. To je fakt dobrý. Je to skvělý. To je fakt boží teda. Začala jsem ho plést večer. Ježiš, a z těch malabrych to bude super. No a právě, prosím vás, když to budete chtít plést, pleťte to přes den, jo? No. Protože já to pletla v noci a tak jsem po těch barvách šahala tak nějak jako intuitivně. Tmavá světla. Vyšlo, jo. Mm. Ale třeba tady, v téhle fázi, je to jako teplejší. A udělalo mi to, jak kdyby pruh tady, víš, tý oranž, to sunset od Riosu a tý vínový základní. Mi to tam udělalo, jak kdyby takovej samostatný pruh. A tady mi to už jde zase jako do studený, což se mi teda líbí velice, tady ta pasáž studená. Ten pruh je tam právě dobrý. No a já jako mě tam nevadí, že to dělá trošku ten efekt tohohle, že to trošku rozbije. Já bych se tady bála hrozně... Že to bude takový jako víc jednolitý, ale tím, jak tam je ten pruh, tak je to právě takový krásně rozbitý. To je pravda, no. No uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Každopádně jsem si říkala, že ho budu plíst jenom ve dne, abych jako to měla víc pod kontrolou, jak tam ty barvy kombinuju. Vždycky v tom návodu, který je skvělej prostě, protože je úplně jako primitivní samozřejmě, tam na tom není co vymýšlet. Bylo jako, něco jako takový a la Night Shift, že jo? A la Night Shift, je to takový přesně. Trošku je to takový, ale že tady opravdu jako jedeš, co ti přijde pod ruku, jo. Ale v tom návodu je... máte hezky rozepsaný a i názorně na fotkách ukázaný, jakým způsobem můžete s těma barvama pracovat. Jako, aha, že buď uděláte úplný myšmaš, jako dělám já, že vezmeš všechno, co máš po ruce. Nebo to můžeš dělat tón v tónu, taky vám tu dole bude fotka, což oni mají i v detailu toho projektu, že mají jeden ten základní, co má na sobě ta tmavá holka, ten barevnej. Jo. A pak ta, jak má se jmenuje, Ta krátkovlasá? No, jak vás se jmenuje? Nevím. Ta jejich designérka. Tak ta má na sobě verzi tón v tónu. Mm-hmm. V takový jako šedozelený, modrý. Nádhera. Já jsem to nějak v rychlosti viděla. Nádhera. A taky mě to zaujalo. A to jsem si říkala, že to by se mi třeba taky strašně líbilo. Ale to už je jako o tom, že si pak asi na to nakoupíš tu přízi. Jako, protože to ze zbytku nedáš. To už se vyplatí si toto rozvrhnout. To už ze zbytku. Je dobrý, že to je i pro verze pro systematiky. Přesně tak. Pak tam máš verzi třeba, kdy můžeš jako zachovat normálně main color. Jo. Že máš prostě, jak tam vždycky střídáte hlavní kontrastní, nebo vlastně oni jsou obě kontrastní v tomhle případě, ale máte tady tu, kterou děláte lemy, tak tu si necháte jako main color vlastně a používáte ji v každý řadě a k ní dáte vždycky jinou do kontrastu. Takže ona tam vlastně zůstane jako ve velký dominanci, ta hlavní barva, že jo. To je taky varianta, pak tam je různý jako soft kombinace, prostě fadeový kombinace. Mm-hmm. Je jich tam asi 8, podle mě. 6 nebo 8 těch různých jako možností, jak se s tím dá různě pracovat. Takže tak to je super. Jo, to je úplně jako super. A já jsem se teda rozhodla pro tu myšmašovou variantu s tím, že mám teď fakt jako už dlouhodobě potřebu zpracovávat ty zbytky. Mm-hmm. Ještě teda teď asi jsem si říkala, že nahodím další skrepy Marl, jako jsem udělala tu žlutou, co jsem jí tu dala tý bětce, takže udělám další. Že fakt mám nějakou jako potřebu
to tam vyčistit, tu svoji steš, jako, ale prostě nějak jako hodnotně. A oni tyhle ty věci myšmašový jsou pěkný, jsou zábavný. Mm-hmm. Jako fakt to jde jako pěkně od ruky. Je to fakt sranda, je to super, mě to hrozně baví. No, tak uvidíme, jak to bude dál. No a teď, z toho máte konců. To je jako peklo, jo. Aha. A teď ten problém, na který já jsem narazila, že podle mě v tom, to nevím stoprocentně, ale myslím, že to tak je, že v tom jejich úplně originálním návrhu střídáte ty dvě barvy v každý řadě. Mm-hmm. To znamená, že máš furt dva konce prostě. Jo, jako. Jo. Já to nedělám. Já si vždycky, jak vlastně nahazuju obouruč, tak vždycky tu, co mám, tak vždycky jednu použiju dvakrát. Mm-hmm. Teď to říkám asi blbě. Že prostě pletu třeba vínová modrá, vínová modrá, vínová modrá. Mm-hmm. Vínovou odstřihnu. A jdeš tou druhou. Modrou si přesunu do druhé ruky, beru novou. Takže vlastně se ta modrá opakuje ve dvou řadách. Jako, asi je to i jako tady jsou vidět. Ty shift, že od Andreje, tam to je vlastně jako jo, princip, že, takže vlastně ty přechody jsou potom jakože plynulejší, tím, že se ta barva vyskytuje vždycky ve dvou řadách, ale po každý na jiném místě, protože to jde cik-cak, že jo. No, na to bacha mimochodem. Už jsem viděla pár projektů, kde to někdo jako poplet a začalo mu to, že jo, řádkovat prostě. Že prostě neudělali ten cik-cak a aha, prostě, jo. No, to jako, taky se mi to podle mě tady někde stalo v nějaký, ale naštěstí jsem tam měla zrovna nějakou ručně barvenou, takže to nebylo jako poznat, že to tam bylo každý oko jinak. No a těch ty konce, jo. Jak vlastně stejně jich tam máte hodně a vlastně v každý řadě začínáte plíst nějakou novou barvou. Tak mě se to začalo v tom švu rozjíždět, že jsem to nebyla schopná udržet, to dotáhnout a začalo se mi to rozjíždět. Takže já mám tady teď poměrně viditelný šéf, asi se ho nezbavím, asi to jako nepůjde, možná, že pak až to namočím, takže s tím budu moct trošku víc pracovat. Protože jsem se rozhodla, že si ty konce teda budu zapošívat v průběhu. Jo. U tohohle úplně nejde používat tu metodu toho Stevena. Steven Weaven. No, takovou tu průběžnou, kdy si to tam, protože těch konců je tolik, že se v tom podle mě jako akorát zamotáš, víš, potom. Jo. Takže já jsem prostě teď konc vzala to, co mi tady jako vyselo všude, tak jsem to normálně vzala jehlu a normálně jsem to jakože... vidíš, jak to je tady stažený. To vypadá jak schválně. No vypadá, no. Vypadá to jak sešitý, no. Ale hele, to je jedno. V tom zmatku. Ale tak zase furt lep. No. V tom zmatku to vůbec to je, nebude vidět. To je na zádech, ne? Je to na zádech, no. No, takže jsem normálně vzala jehlu a začala jsem si průběžně. Průběžně zapošívat ty konce, takže je mám tady prostě zapošitý do stran. A... to je vlastně jediný na tom pletení takový trošku jako oprus, že vlastně furt ti někde čouhají nějaký šňůry prostě, no, že jako, že to jako jediný je v tom trošku to, a jinak je to boží. Je to fakt. Až přijdu domů, budu plést. No, tak, takže to je vlastně všechno. To je všechno, přátelé. Tyadidadida, tak přijdeme na... A co přijdeme? Co nás čeká? Novinky? Přejdeme ještě asi... Nebo co? Nebo ještě, tak řekneme ke kalu něco. Určitě. Jo, počkej, ještě k tomu Seaglassu. Zuza mi přinesla tadyhle tu věc, protože my už ji máme vyprodanou, ale objednáme. Tadyhle ten držák přízí na prst právě na vyplejtání, protože jsem koukala, že ty holky to tam používají jako hodně. Jo. Mm-hmm. Oni vydávají furt různý videa, jako s tím svetrem, to fakt je tak hit, tohle je plný Instagram. A používají ho na to vyplejtání, tak jsem si říkala, že to vyzkouším, tak mi ho Zuza dneska přinesla. No to jsem zvědavá, jaký budeš mít z tohoto No, dojem. Taky jsem na to zvědavá. No, když ty to, že pleteš tím... No, že jsem zvykla jako úplně jinak, tak no. Jsem zvědavá, jak mi to s tím půjde. Tak to vyzkouším. No. Jsem taky zvědavá, jak to půjde. Já jsem si na to docela zvykla, je to docela fajn. Že se mi tam furt nic jako nekříží, no. To je jako paráda na tohle.
No, ale hlavně u tohohle si líp uhlídáš, já jsem třeba tady teď narazila, že když... Napětí. Si, jo, to napětí, že já když nahazuju pravou rukou, tak mám tendenci utahovat víc než levou rukou, takže to by mi to mohlo jako... Ono se to pak... No to já jsem ho ještě prala, ten svetr už. Jo, to je, vlastně to je příběh zase, ty. Ne, já jsem byla líná dělat vzorek. Takže jsi začala většinou metodou. Jo, zrovna u tohohle, že jo. A říkala jsem si, Zuzano, nebuď líná. U tohohle ten vzorek fakt jako je potřeba prostě, protože jako to oko střídání já je jsem prostě jako... Já nepletla vzorek. Nepletla? U tohohle ne. A vyšlo to? Vyšlo to. No, ale mě se nechtělo prostě dělat do kruhu ten výplet ještě. No, vlastně já to tak nesnáším. Takže jsem ho neudělala. A říkala jsem si, že mi to nějak jako vyjde. Respektive, já jsem udělala si základ, ale jenom žerzej jednou barvou. Neudělala jsem ho výpletem a udělala jsem si jako pár řad, jenom takový proužeček. Jo, takový proužeček, ano. Který nemá absolutně žádnou vypovídající hodnotu, že jo? To je taková spíš psychická. No, přesně, jakože, jo, tak aspoň něco jsem jo, tam zhodně... Není to úplně mimo. Není to úplně mimo. Jo. No a... A teď tam je vzorek 20 očí, jo, na těch 10 cm. No a teď já jsem jako upletla teda kousek, aby už to bylo nějak měřitelný a říkala jsem si, no tak to jako změřím. A typni si, kolik jsem těch očí měla. Má jich být 20? Já jich měla 24. Super. Jsem říkala, ale já to nechci párat. Hlavně já tu přízi mám docela jako vypočítanou, že by mi to mělo vyjít jako jo. Akorát. Jo. Aha, aha. A už to máš odstříhaný, že jo? Prostě to ti zůstanou cancoury, jako, které jako jsou pak asi neúplně použitelné. Tak jsem si říkala, tak to ještě jako vyperu prostě a uvidím, co to udělá. No a fakt to jako pomohlo. Mm. Fakt to pomohlo. Najednou ze 24 očí se stalo 21, což už je únosný. No, to už je takový jako... A já ještě jsem nakonec změnila i velikost s tímhle ohledem, protože já jsem furt váhala mezi trojkou a čtyřkou, prostě velikostí. A aby mi ta čtyřka by mi asi byla jako veliká moc. Mm-hmm. Ale s tímhle ohledem, že mi ten vzorek furt jako neštimuje úplně jako tak, jak by měl, tak jsem nakonec teda zvolila tu větší velikost, tu čtyřku. Že pak, že by to pak ve finále mohlo být vlastně akorát. No, takže to bude, počkejte, to bude ještě sranda s tímhle svetrem, jo. No. No a plány teda momentálně nemám já žádný, protože mám tady rozdělaných spoustu těch věcí, jenom ten kejčmek, která... Já to musím zjistit, ať nejsme jako za blbce, že tady si vymýšlíme názvy. Jak jsem minule tady mluvila o těch jedramic, tak... Ty furt mi jako leží v hlavě, furt na ně sbírám odvahu, ale chci je, ale furt na ně sbírám a nemám teď moc na to jako klid doma, takže se to správnou konstelaci. No a pak jinak nemám úplně nějaký horký favority. Určitě ne nic, čím bych vás teď tady jako chtěla zahlcovat. No. Kal. Zuzce se něco povedlo. Zuzce s Bětkou se něco povedlo. Jo, tak to bude takové společné úsilí a asi nějaký... No, já myslím, že Bětka možná asi hodně možná, zafungovala. Možná, že Bětka v tom má jako velký podíl. Zachytili jsme drahopiček. Jo. Ne, povedla se nám docela... Už jsme v to nedoufali, radši jsme s tím nepočítali, ale povedlo se nám oslovit Andreu Moury. Komunikuje s náma o tom a už máme přislíbeno, že uděláme české překlady na naše kaly letošní. Na náš rok s Andreou. Ano, na náš rok s Andreou máme právě... Jsme domluvený na několika návodech, starších i aktuálních. Tak. A jeden už se překládá. Jeden už se překládá, do toho se zase tady pustila Zuzá, viď? To budou korektury. Já myslím, že je furt lepší než moje vždycky večerní překládání. No, občas víš, to stojí za to. To jo, no, pak když si to člověk přečte ráno, tak to je, jak když píše člověk, jak se říká, write drunk, edit sober. Jo, přesně.
spíš ožralej, edituj, střízlivej. Vlastně tak nějak to jako vypadá. Takže bohužel teda u mě jako... To máš bez toho pití. Já to mám bez toho pití, no. O výsledek bohužel bude stejný. No, ale tohle je fakt super zpráva. Andrea byla docela i jako nadšená, že bude i že budou zase český překlady. No, my jsme rádi, protože jsme vlastně zjistili, že ona je fakt jenom strašně jako zahlcená. Museli jsme zvolit správná slova, správný předmět e-mailu. Ano, přesně tak, aby ona aby věděla, zaujalo, že po ní nic de facto nechceme, jenom zvolení. No, přesně tak. Protože Andrea má na všechny ostatní spolupráce totální stop stav, což je naprosto pochopitelný. No. No, takže dobře to dopadlo a z toho máme obrovskou radost a už na tom pracujeme. Takže jarní kál bude od Andrej, to vám můžeme už teď prozradit. Zatím vám neprozradíme co, to se nechte překvapit. Překládáme jak o život, budou na to příze, budou na to i naše příze barvený Zoofibers. Všechno se začne odehrávat koncem března s příchodem jara, ale hlavně s koncem zimního kalu, ať nám nejedou dva kaly souběžně. Určitě. No a já mám z toho fakt radost a vlastně se strašně jako ulevilo, jako jo, že prostě jsem jako, já jí mám že hrozně ráda tu Andreu. Byla to škoda, no, že to bylo vždycky tak nějak bez odezvy. No, a... no a člověk si říká, ty brďo, taky. Jako fakt nemá čas, nebo na to kašle, víš, a přitom jako já jí mám fakt ráda, já jsem hrozně sympatická. A pak když odepsala, tak to bylo strašně milý. Jo, strašně takový, příjemná komunikace. Nebylo to nějak, že by nás odbyla úplně jako jo, super. No jako, jo, jako samozřejmě Američani jsou vždycky taky jako jo, super. Oni se tak narodili. No. Takže to bylo jako moc fajn. A hlavně komunikuje, jako není to, že by to byl jeden mail a pak nic, ale jako no, teďka si spolu jako super. Píšem, tak je to takový fajn. Je to fajn, no. No. Je to moc příjemný. Takže jsme rádi a to bude určitě, určitě super. Ano. Takže to je kál a teď vám asi ukážem, co tu máme jako novýho. Ponožkovky už jsme vám ukázali. No často se ptáte na novinky, tak to musíme taky právě Novinky. My se snažíme. Zase toho tady nemůžeme mít úplně moc. Snažíme se postupně hlavně rozšiřovat barevnice, abyste si měli vždycky co vybrat z těch našich podle mě nejpřízí, co jsou teďka. Teď máme čerstvě doplněný Knitting for Olive. Mm-hmm. Máme tady mega moc Heavy Merina, mega moc fingeringu, nový odstíny, doplněný silk mohéry, soft silk mohéry. No a až tady odjedou Heavy Merina, tak začneme naskladňovat olív v nějaký letnější, jarnější báze. Mm-hmm. Takže to, teď je to nádherný. A já jsem tady včera skládala ty police. Hele, to byl balzám na moje OCD, jako jo. Já jsem to pak dodělala a měla jsem takový pocit uspokojení, jak jsem to jela po těch tónech, jak ti to jako... Jo. Krásně. Přijďte se podívat, než se to zase tady rozhrabe, přijďte se podívat, jak je to krásný. No, takže olív máme doplněný, máme od Camaros novinku, tu už jste určitě zaznamenali v týdnu, Bětka o ní minule mluvila. Midnacol, alternativa k mohéru, je to baby alpaka, merino a tencel. Ten tencel tam tomu dává takový pěkný jako lesk, je poměrně výrazný v tom klubíčku. To je místo toho hedvábí, že? Ano, místo hodně. Hedvábí, to tam dělá tu nit vlastně a na tom je namotaný merino a alpaka. Nekouše to, je to takový zvláštní navomak, jak říkala Bětka, že člověk má pocit, že to trošku jako lepí. Cukrová vata trošku. No. Ale moc jako pěkný. Ne, je to příjemný, je to fakt nekouše. Já se na to chystám, já si chci totiž výhledově uplíst karamel svetr od Petit Knit. Jo. To je ten mohérový s takovýma těma díračkama, kytičkama. Tak přemýšlím, že bych se udělala právě z toho midnacolu. Nebo na Cumulus Blues, taky od Petit Knit, určitě by se hodil. No to víc na to nahytělo, že jo? No. Ale samozřejmě jako příplet, že jo? To je jako samozřejmý. Já jsem si říkala, že to zkusím na nějakou právě čepici třeba. No, jasně. Ideálně třeba na tu Oslo Head třeba, jak se z toho hodí. Hele, ale mě dost mile, bohužel teda opět Camaros nemělo skladem všechny odstíny, je to, což se jim prostě stává, ale to vůbec nevadí, jakmile budou, tak je vezmem. Jsou tam moc hezký tyhle ty jarní zářivý odstíny. Ještě je tam... Cukrový, opravdu. No. Je to fakt jako vata. No.
No, a mně se moc to líbí. Ne, ale tohle se to hodí. Ten se mi hodně líbí, jako no. Ježiš, tohle je dobrý. No, pak je tam ještě jako light koral, oranžovější, světlej. Tohle je teda růžová, pak je tam oranžová, jako korálová, taková červená. Ty odstíny jsou moc hezký, jako jo. A jsou jiný zase. Jsou zase jiný, je to v těch Camaros odstínech, oni mají poměrně specifický ty barvy svoje, že? Mají tam přírodně do toho prostě hozený ty pop. No, takový. No, ale přitom to není, přitom furt máš pocit, že to je trochu zatažený, jako jo. Že sice je to jasná, výrazná barva, ale není to neon, že jo, prostě víš, jako je to. To je hezký. Je, no. To úplně mě zaujalo. Tato. No, jsou moc hezký, jako, Midna Coli. Please speak. Tak to vyzkoušejte. Kdo, zvlášť pro ty teda, kdo komu nevyhovuje mohair, z jakýchkoliv důvodů, tak tohle co je pokaže, jako řešení. Steven má taky tady ty. Midna Coli? Jo? No. No vidíš. Tak on má teďka i ty jaku docela. No, no, no. Z jaku můžete použít úplně no. Krásně, že jo? Hodně to mají, no. Právě no. Takhle. No a pak máme teda, Zuzi, doneseš prosím tě novinku od Bush, silnější variantu Clepetit Lamp Swool, je to i jejich novinka, oni tu přízi vydali někdy podle mě, no relativní novinka, no, někdy, někdy podle mě v létě jí avizovali, že jí jako budou mít a to je Le Lamp Swool, bez toho petit. Je to příze tloušťky Worsted, mají zatím v poměrně málo odstínech, asi jenom v 8. A všechno jsou to přírodní tóny. Určitě oni časem budou nějak jako je přidávat, zatím jsou to tyhle jsou krásný. Tahle je prostě krásná, ta dark gold, je to dark gold, jo? Podle mě. No jasně, dark gold. No protože ona je podobná tomu glitru. No. To je krásná. Tyhle ty šedivý jsou taky nádherný. No a Zuza právě drží. Máme dvě verze. To není jako, že my bychom si to schválně takhle naplánovali, ale Bush postupně přechází z přaden na klubíčka. Takže to mají zatím takový, že vám občas i lepetit nám přišlo. Něco přišlo v přadínku, některá barva, některý odstín zase přišel už v klubíčku, podle toho, jak se jim mění ty jak jim ty zásoby docházejí a obnovují to, tak ty nový už samozřejmě várky jsou v klubičkách. Takže oni obnovují i tohleto. Takže máme dvě verze. První je přadeno 100 gramový, který má teda dvojnásobný samozřejmě návin a samozřejmě i dvojnásobnou cenu. A pak jsou tady ty, na který oni přechází a který pak budou už jenom tyhle ty 50-gramový klubíčka vlastně, který mají návin 170 metrů. Takže je to prostě takovej jako to pěknej ten. Je to moc hezký. Myslím, že ty 50-gramový klubička jsou jako šikovný v téhle tloušťce, že si to vezmeš třeba jenom na výplet, víš? No. Čiže. Že to vyjde tak jako akorát a nezbyde ti pak doma jako půlka něčeho, co s tím, že? Tak. Sea glass potom z toho. No, tak to je další. Ty už jsou vše, Midna Coli, i tohle je dávno na e-shopu, to už jste viděli. Ponožkovky jsme vám ukázali, ty tam přistanou. A pak máme, protože byla scháňka ještě po nových DKčkách Zoofibers, tak jsme nabarvili i DKčka Zoofibers na nový bázi. A to je osminitka Merino. Takže je to hodně, hodně kroucený. Jsem říkala, že mi to připomíná takový to falešný merino od Vlnapu, co vyráběl kdysi dávno. Jo, já jsem si říkala. Kde bylo 50 merina, 50 akrylu. Ano. A prodávalo se to pod názvem merino. Já jsem si říkala, že to má takovou zvláštní strukturu. A to bylo velmi podobně stáčený. A je to teda osminitka. Je taková lesklejší. No a máme tady teda zase nějaký, všechno je ve svetrovém množství. Tohle jsme pojmenovali střeva. Jsou střeva. Pak takováhle krásně zatažená reflecting pool, viď? Úplně. Jak od malá briga reflecting pool, ta se povedla. Pak taková zatažený účka, zelená, hnědá. Odstíně najdete to taky na e-shopu během příštího týdne.
No a... Bé. Jo, a mně se teda líbí tyhle dvě, to, tak to je jasný, že jo. Ale tato, ta je jako klata, jasný, že jo. A pak se mi teda líbí tato, protože to je perleťová úplně. To je prostě, to je perleť. To je krásná. Ty si to, s tou by taky víš, jako jemnej výplet do něčeho tmavého. Úplně to vidím. No, takže to jsou nový DKčka od Zoofibers. Budeme mít pro vás i DKčkový ponožkovky. No. Výhledově, no. Až se nabarvěj. No a tak dále a tak dále. Máme nápadů spoustu, nápadů spoustu. Tak a ještě? Jo, ještě tady tohle. Naše spolupráce s Karma Wash Paper, s holkama, skvělejma, který pro nás šijou věci z wash paperu, projektové tašky a tak, tak jsme se domluvili a vyrobili nám štítky na oblečení. Protože ten wash paper je v počátku poměrně tuhej, než změkne, tak jsme si říkali, že je asi blbost, aby ty cedulky byly našívací za krk, jak je zvykem. Hmm. Takže jsme vymysleli jinou variantu, že štítky jsou s dírkama a jsou... Máme tady někde už ten vohnutý, ať nevohybám. Jo. A že si je přehnete, a můžete si je našít na čepici, na spodek svetru, což bude můj případ. No, není to sedne dobře. Speciálně u tohohle štítku, protože tohle jsou záda. Můj věčný problém. Hledám záda. Jo. Takže jsou to štítky, je tam naše logo a jsou tam nějaký jako řeči vtipný. No. Ano, pro mě třeba toto. Co tam máš? To nejsou vady, to je ruční práce. Ano. Nebo dáreček od mámy, upleteno po večerech, ruční výrobek, nezaplacení, to všichni víme. Na dárečky, hlavně ať vědí, jak to mají práce. No tohle je moje. Tohle trvalo celou věčnost. Jo, to je tvoje. A nebo pleteno s láskou a spoustou vína. Takže tyhle ty cedulky najdete taky během následujícího týdne všecky na e-shopu. No a dál teda s Karmou chystáme ještě jednu super věcičku, kterou vám zatím prozrazovat nebudem. Takže ale čekejte ještě jednu washpaperovou vychtávku. Jsem zapomněla, to se tě musím zeptat. Ale nezapomněj. No, tak to je z novinek všechno. A ještě máme na cestě. Na cestě! Na cestě, protože nás strašně zaujala ta knížka nová od Stevena. Ta už jede. My jsme ještě od Stevena vlastně nic neměli, tak teďka začneme, viď? Určitě. Postupně, až to budou mít teda skladem, oni jsou hodně vybraný teďka. Doufám, že se to zlepší trošku. No. No a ta nová knížka krásná, má to i teda, vypadá to na moc pěkné zpracování. Ona bude krásná. To bude super kniha. No. Tak ta jede. Ta jede. Ta jede. To už psal kurýr, že... Nebo ty oni psali... Padlo to jméno. Jak se jmenuje ta knížka? No, Shows. Painting Shows? Painting Shows, nebo painting nějak shows, tak se to jmenuje, no. Painting Shows. No, takže to už máme na cestě. Tak jakmile se spustí prodej, tak to... Tak ji najdete na e-shopu. Kdyby si to někdo chtěl pojistit a mít jí jako včas a v den vydání... Nebude jich moc, jo? Nebude jich moc. Byla hodně velká skáňka potom. Přesně, tak nám napište do mailu info@fullpoint.cz, napište nám a my vám rezervujeme váš výtisk. Já jsem viděla tam nějaký ty ukázky, jak tím listoval Steven. A tam máš i jako techniky. Jo, právě, že ono takže to kdo, nebude jenom jako... Takže kdo úplně neholdujete třeba i jako YouTube a tak, tak věřím, že to bude moc zpracovaný. Jo, já myslím, že ta knížka bude suprová. I pro začátečníky jako... třeba, nebo větší začátečníky, nebo prostě pro kohokoliv. Určitě, no, protože já teda mezi náma já teda neustále googluju každou blbost, jako i primitivní. Já prostě i pitomí přidávání zleva zprava, prostě pokaždé si musím znovu. Ne. Jo, prostě ne, já to mám prostě jak ty bláho, učení na škole, prostě naučím se a pak to takhle vypustím, tak to mám úplně stejně. Já jediný, co podle mě budu googlovat i po smrti, no, je tubular cast on a kitchener stitch bind off. Jo,
Ale no, to prostě. V tom jsem teďka hodně jako už jako teď jsem dělala to hodně, tak teď by to šlo, ale zase určitě se vsadím, že to zase mi to vypadne. Je fakt, že ta čepice, ten cof, jo, no, nahazuje. Jo, tubularem. Tubularem. A já jsem jednou, pardon, párala. Jsem jednou párala, takže jak jsem to pak nahazovala po druhý, tak se mi to trochu brilo do paměti. Jo. Třeba už příště, až budu dělat tubular, tak už to nebudu muset googlit. No, nutno říct, že už jako mi to vždycky trvá kratší a kratší dobu. Já vždycky potřebuji tak jako popíchnout. No, přesně. Jasně. No to taky to, jak máš jako asi většinu jako takových těch věcí učiva někde vzadu v přihrádce, jako, takže stačí tě popíchnout a člověk to většinou obnoví. Pardon, mě se jenom tady nenabíjí telefon, a proč? No. Nic, vezmem to rychle, protože telefon mi hlásí, že je vybitej a nenabíjí se a nevím proč. Tak, Zuzi, máme tam dotazy ještě? Určitě. Na dotazy diváků, já se podívám, kde to máme. No první si pamatuju, tady máme Šíma Karban, nám tady píše, jak se vyrovnáváte s tvůrčí krizí? Řešíte to nějak extra nebo prostě nepletete? To teď řešila Bětka na Instagramu. Ano, to je pravda. A vyřešila to, tuším tak, že nahodila ponožky, ne? Menší projekt. Jo. Menší projekt. Já osobně teďka takový problém nemám, protože se k tomu tak opravdu dostáváš málo. Dostávám tak strašně kriticky málo, že nestačí mít tvůrčí krizi, ale měla jsem takovou tvůrčí krizi, ale já přiznám se, že toho času teďka mám tak jako málo, že jako nehrozí, že bych to prostě hod chvíli nepletu, no. Ale tak jako tím, hele, že to je koníček, tak jako asi je to horší u tvůrců, kdo opravdu jako třeba se tím jakoby živí, protože vydělávají. Potom jako. A tak je to úplně něco jako jinýho, tak to je asi jako když někdo se živí psaním nebo tak, no, tak to je asi jako jiná pohádka. Čímkoliv kreativním, že jo, no. Tak, no, takže to je jako pak jiný problém. U nás tím, že je to furt koníček, tak vlastně vůbec o nic nejde, že? Já teda jako většinou, když mě něco fakt jako prudí, tak nahodím něco jiného. Pak to střídám. Hele, stalo se mi to několikrát, samozřejmě, že jsem ztratila tu chuť do toho pletení. A na to pomáhá jedině se do toho prostě jako nenutit. I když člověk vlastně jako, jak je na to zvyklej a děláte to rádi a tak najednou si říkáte, tyjo, jako já bych měla, že? A ne, neměla, jako nemusím nic přece, musím umřít, jo, prostě. Ale naopak, když se do toho budu tlačit, tak mě to jako zprudí ještě víc. Dělávala jsem třeba to, že když že jo, máš takový ten už návyk, jako jo, že prostě najednou máš ten klid, děti spějí, prostě máš ten čas, tak si jako sedneš, vezmeš to pletení. A já jsem, kolikrát jsem stala, jsem si sedla, vzala pletení a nic jsem nedělala, jenom jsem to držela v těch rukách a říkala jsem si, mně se vlastně vůbec jako nechce, no, tak jsem to prostě odložila a nepletla jsem. A měla jsem výčitky. Říkala jsem si, ty vole, jako takovej drahocenej čas a ty jenom ležíš na gauči a čumíš na televizi a nic neděláš prostě. Mně teda hrozně moc pomáhá to teďka, že mám teďka obrovskou zásobu podcastů, jo, který prostě nestíhám poslouchat a k tomu prostě je to pletení takový vedlejší produkt, protože vždycky mám pocit, že u toho podcastu je škoda něco nedělat a u toho pletení vlastně taky. Takže no, to ale já to tak, no, já to tak mám taky. Je teda fakt, že já podcasty poslouchám hodně i uvaření. A u toho pletení je fakt, že záleží na tom, co pletu, jo. Že když pletu něco, na co musím koukat, tak, no, ročně, tak si hodím podcast a něco poslouchám. Ale když pletu hladký tělo, vys tohleto, tak to čumím na telku. Tak já to mám o ten level trošku jako jinde, že tam se musím soustředit hodně, když něco musím sledovat. Tak takže ani neposloucháš. Tak. A když jako mám hladkou nějakou nudu, tak jdu posloucháš. No jasně. Ale většinou to jsou zase takový zase podcasty, jakože se u toho taky musím trošku soustředit zase spíš na to. Na ten obsah. No. Aby si z toho něco věděl. Tak když nechceš se soustředit, tak poslouchej opravdové zločiny. To já poslouchám u toho vaření, o těch masových vrazích. Jo. Víš, jak tam někoho čtvrtili a já tam krájím to maso.
No, ale jinak, teda ještě, a to jsem, jak to řešila ta Bětka na Instagramu, tak jsem jí to tam i psala po ten příspěvek, že mi teda taky pomáhá nahodit něco malýho a hodně barevného. Jo. Vys přesně ta skrepy Marl, to já jsem přesně měla jako ten tuhle jako krizi, jo, že jsem měla rozdělaný samý jako velký věci, všechny jsem měla v blbých fázích prostě a úplně jako mě přešla chuť na všecko. A tak jsem si nahodila tu čepici z těch zbytků prostě a dělala jsem ji teda celý den. Ono bylo jak hnusně, tak mi to ani nevadilo. Ale dělala jsem ji celý den, ale prostě za ten den jsem ji upletla a celý den jsem si hrála s těma barvama, což bylo jako, to bylo super prostě, že jo. Najednou tě to tak jako nakopne, jo. Než když, jo, to jsem nějak byla v nějaký blbý fázi toho džinglu. Jo. Víš, a teď ještě já to mám z té hnědobéžový. Takže vlastně taková jako celkem nuda, víš, na to pletení, tak tohle bylo takový hrozně osvěžující. Ale určitě nemá cenu se do toho nutit. A stejně jako jsem to psala té Bětce, tak to řeknu i vám, že pozor, když zase tu chuť najdete, tak to pak nejde zastavit. No to je blbý. Já, mě teďka zachraňuje to, že jsme domů na Vánoce pořídili Xbox. Jsem se teď inspirovala tvými šipkami, víš? Mými šipkami. Já jsem PlayStation, my jsme se PlayStationu naopak letos na Vánoce po 4 letech zbavili. A řekla jsem, že už mi tenhle ten ďáblův stroj do baráku nesmí. No tak to je jasný, jo. Tak, ale dobře, chápu. Jsme zatím ve fázi, že to máme chvíli, takže... No, já vím, no, jako já, mě to taky z začátku bavilo, pak to začalo bavit hlavně ty děti a problém byl na světě, víš? Tak my to naštěstí zatím držíme jenom jako u Honze, takže dobrý. Jo, jako ty jsi ho odstavila k Xboxu. Ne, když tak to myslím. Říkám šipky. Tak už to chápu. Já pardon. Já to Honza vždycky tam jako výchovně. Honza tam jede a vždycky říká, že ty jsi chtěla bych si toto, pořídila by to. Aby jsi měla klid. A já, no, jo. A jedu tam. A on pak, můžu se ještě zahrát? A já, můžu se ještě zahrát. Mami, můžu ještě chvilku. pak je to takový, jako, že pustíme si spolu Netflix, nebo můžu si hrát? A já, hraj si, já se tady popletu. Naprosto skvělé. No a skončíte jak my, protože my už jsme se spolu třeba na film nedívali, ani nepamatuju, protože každý si děláme to svoje. Jo. Ale my si o toho povídáme, to je fajn. Jako. Jo, tak to je dobrý. Z kuchyně do obejváku. No a... Návod na šťastné manželství. Návod na šťastné manželství, ach jo. No a co tam máme dál? Tak. Novou knihu od Stevena. To jsme říkali. Renka. Mě by zajímalo, jestli se dá barvit už hotový svetr. Dá. No. Všechno se dá. A jak se to případně dělá? No, to už je složitější. Nebo není to tak složitý. Buď si koupíš prostě normálně barvy na textil, obyčejný, tam bohužel úplná kreativita, jako asi ji nedosáhneš. A normálně to jako obarvíš, jak kdyby si batikovala tričko, prostě rozmícháš v lázni většinou s octem nebo se sodou, záleží na tom, co to je za barvy. A se sodou, to je blbost asi, vy. Ale já nevím, ty barvy na textil, co se tam, něco se tam sypalo. Ocet. Asi ocet, tak ne soda, ocet. Teda jako, co si pamatuju, jak jsme no batikovali tričko. No naše barvy tričko. Jsou kyselý, tam se dává ocet nebo kyselina citronová, která nesmrdí, takže tu doporučuji víc. No dává se to, že když barvíš vajíčka, tak dává ocet. No jasně. Tak to no a rozmícháš to a pak to prostě někdo barví i v pračce a tak. Jako. Nicméně my třeba na barvení vlny používáme barvy Darma. Když jsme používali Jacquard, ty už nepoužíváme, protože byly takový prvoplánový a moc se nedali mixovat a kombinovat. Takže my teď barvíme Darmou a ještě nějakýma jinýma americkýma kyselýma barvama. Dá se to pěkně jako pogooglit, případně to můžeme probrat třeba osobně, když se zastavíš, Terko. Ale není to rozhodně nic těžkýho. Jde o to nepřevařit, aby se to nesrazilo, neschladit to z prutka, aby se to opět nesrazilo.
Takže to, takže, ale určitě se dá. Jediný riziko, co tam je, že kdybys to chtěla prostě mít jako jednobarevný, tak tam to bude trošičku jako risk, no, že asi nedosáhneš toho, aby ta barva byla vždycky tak úplně rovnoměrně všude na každém místě, abys to měla jak z obchodu, to asi ne. Asi tam vždycky v tom bude vidět, že to je prostě obarvený ručně, no. Ne, já takhle jako hotové věci úplně s barvením zkušenost jako nemám, ale podle zkušenosti s jiným barvením bych řekla, že to je takhle nějak. Tak. Zůstanete ve třech? Zuzky a Bětka. Já moc doufám, že ano. No, já nevidím důvod, proč bychom nezůstali. No, my doufám, že ne. Že zůstaneme. Teď se zprokecla. Pardon. Není důvod, hejte, jako člověk nikdy neví, co život přivane a přinese, takže jako abychom tady říkali prostě, že jsme svatá trojice do nekonečna, to je asi pitomost, že jo? Ale rozhodně neplánujeme něco měnit. Ne. Není důvod, my se máme rádi. A docela nám to dost klape. Takhle ve třech. Jo, tak obzvlášť, já myslím, že Bětka je dobrý podcaster tady, takže... Bětka je výborný podcaster, Bětka je skvělej člen týmu, nepostradatelný v tuhle chvíli, právě. Už si myslím. Takže... Ne, my jsme jakhle šťastní a spokojení. Já myslím, že to docela dobře vyplynulo, že jsme tak jako neplánovaně vlastně přišli na tenhle model tří. A je to dobrý. Jo. Ne. Nehledě na to, že vždycky někdo aspoň vždycky zastoupí, že jo, když tak, ta pravda, no, jako ta tady, pravda. Když vypadne jeden, tak aspoň dva můžou kecat na podcastu, no. A nejen na podcastu, že jo. Tak. Třeba si jaký můžeme dovolit, jako si vzít jedna dovolenou a nemusíme kvůli tomu zavírat obchod, že jo. Tak. Je to dobrý. Aspoň takhle, zatím dobrý. Je to dobrý. Ježíš, tak teď jsem se strašně lekla, tady vyjela obrovská. Obrovský nějaký tranzit, jo. No, co to máme dál? Jak nejraději napojujete přízez? Děláte klasický uzlík, zapošíváte jehlou, zaháčkováváte nebo nějak stáčíte konec a počátek a to poté společně zaplétáte do projektu. Co se vám nejvíc osvědčilo? Hele, já dělám to, že rozhodně nesvazuju přízy k sobě. Jo, to se mi strašně neosvědčilo. Protože pak... A jako, že bych ji svázala a pak ji jako pletla plynule dál, to jako já nedělám, protože pak ti tam ten uzlík vyleze prostě někde, jako to je jako pitomý. Co dělám je to, že prostě když mi skončí ta příze a já potřebuji novou, tak ji prostě vezmu a normálně s ní začnu plést, jako. A prostě mi tady visejí dva konce. A pak když přepletu řadu dvě, ono samozřejmě vám tam zůstane dírečka taková z toho napojení, že jo? Ale jo. Když pak zatáhneš za ty konce, tak se to jako spojí. Mm-hmm. A vlastně až když mám ten svetr hotovej, tak tam vlastně třeba udělám jednoduchý uzlík, jenom aby se to nerozjíždělo a pak to zapošívám. Jo. Aha. A pak to zapošiju ty konce. Taková ta metoda, co se tady píše, stočit konec a začátek a to pak společně zaplést, to myslím je takový to... Jak je vlastně propojíte tím prstěním do sebe, nebo prošitím jehlou, to nedělám. A to jsem líná. Přijde mi to strašně pracný. Mně to přijde dobrý tam, kde to fakt jako hrozí, že to bude vidět. Tak jako no. Když má někdo nějaký vynuněný projekt, tak to věřím, že asi jo. Asi záleží i na typu příze, protože nějaká klouzavka asi to úplně nedá. No, jo. Ale jinak to. Já teda jedu teda teďka tvrdě to, že jedu prostě, že si to dám chvíli dvojitě. Aha. Že si to napojím. Napojím, protože stejně to tam jako nějak budeš zapošívat potom. No. A jako jo, tak je tam rozdíl v tom, že jo, takhle to máš dvojitý to oko, Něco, když to pak zapošíváš až ex post, tak to jakoby prošíváš za tu zadní stranu. No. To jako, ale mě to jako ani zatím u těch tenčích přízí nějak jako nedělá nějaký... Není to vidět? Nějaký, protože tím, jak já to dělám buď pod ramenem, anebo to dělám to je vzadu, ale velmi chytrý tohle. Tak to jako pak už to jenom ustřihneš vlastně. No, jasně. No. A jako... Nějak mi to nedělá tam, jako nevadí mi to. Není to vidět. Nějak mi to jako vůbec jako nevadí. To je super, víš, to mě vůbec nenapadlo. No, takže jako to hodně často to vlastně jako dělám, že to pak člověk jako jenom tak ustřihne. To je dobrý.
A to se mi jako osvědčilo nejvíc. To mi přijde, že takový jako nejvíc blbůzdorný. No jasně, a hlavně jako fakt bez práce potom. No a bezpečný docela, protože se člověk tam jako udělá fakt takových, já nevím kolik, 5 cm, 4 cm podle toho, co máš za přízi. Občas, když pak za pošívání, že jo, občas já používám tu. No vidíš. Už jsem si to tady zapravila hezky. No. Se zábavou. Při zapošívání občas používám tu Stevenovou metodu. Akorát u toho mám problém takovou tu, že si tam ten volný konec té staré barvy vlastně obtáčíte už za ten novej a vlastně to průběžně jakoby zapošíváte s každým stehem. Bohužel na to většinou zapomínám, jo. Takže někde to je, někde to není. To taky mám, no, pak člověk musí zkoumat trošku, jako kde už, kde ne, a pak aby si věděl, jako, že to ustřihneš a dobrý. No. No a ale jinak spíš pak zapošívám jehlou normálně. Nemám žádný special fígle, jako to. Všechno je to z lenosti, si myslím, ale jenom. O, tak co teď? Prosím, v nějakém minulém podcastu jste mluvil o džmolkovači. Jaké máte a na jaké pletení materiály se to dá použít? No všechny ne, materiály se to dá použít. Nevím, možná bych se bála něčeho, já možná u tvídu bych se bála, že si s tím bojedete i ty nopky. To asi jo. To asi bych se bála, ale jinak já mám odžmolkovávač značky Philips. Koupila jsem ho kdysi dávno, asi před 15 lety někde, vůbec nevím kde. Nikde jsem ho od té doby neviděla prodávat. A stejně si budu muset koupit novej, protože jsem zjistila, že se tam něco jako stalo a rachtá mi v tom ta baterka, takže mi funguje jenom v určitém úhlu, což je trochu nepraktický. No, tak ten mám já. Tak, Terka se ptá. Jestli bychom mohli pohovořit o dominanci barev, konkrétně mi jde o pletení s mohérem, když chci docílit melíru. Můžete pohovořit o vašich zkušenostech? No, na tom nic není složitýho přece. Čím kontrastnější chceš melír, tím kontrastnější barvy použiješ. To znamená... No my máme, já myslím, že máme... Nebo jako... tomu špatně rozumím? Ne, to je spíš asi o trošku metodu pokus omyl mi přijde, protože někdy ten třeba hodně světlej mohér dělá takový efekt nad tmavším pozadí, jo, jako, že to je jako vypraný kapesník, mi trošku přijde. Jo, to je pravda. A někde že... to nevadí, jo? No. Fakt jako... Jako záleží jako na tom kontrastu. Většinou spíš bych jako volila světlejší podklad a tmavší mohér. Přesně. Nebo respektive světlejší vlnu a tmavší mohér než opačně. Přesně, no. Jako taky přijde mi, že tam to dělá ten hezký efekt, ale než opačně, no. No, ale že záleží pak, když bys měla černou vlnu s bílým mohérem, tak by to fakt mohlo působit jako, že si vyprala jako s tím kapesník a máš tam na tom spíš bordel, než jako, že by to bylo pěkný. Takový náš subjektivní jako dojem spíš. Než no, jako, že... já si myslím, že to je fakt vo vkusu. A asi záleží na tom, jestli to třeba člověk bere pak dvojitě s mohérem, že pak když máš dvojitě, tak už věc, to právě zase už jako třeba nevadí. No. Ale to nemám úplně oskoušený. Pak se dá samozřejmě, že jo, s tím se dá strašně pak hrát, že jo, můžeš mít prostě dvě různé barvy mohéru a jednu základní a uděláš si z toho úplně duhovku, jako jo, to jako s tím se fakt dá vyhrát, no. Záleží, jak říkám, jediný, jak to říct, jediný takový jakože pravidlo, který asi my tady dodržujeme, je to, že nebo se to tam moc neházíme, že prostě nedávat světlej mohér do tmavého podkladu. V extrémním kontrastu, tak v extrémním kontrastu. To asi prostě jde, ne černá, bílá, ale když dáš hnědá, béžová, tak je to v pohodě. Jo, takhle myšleno. Nebo když dáš, já nevím, fuchsiová a světle růžová, tak je to taky v cajku. Ale prostě když dáš černá, bílá, tak to bude jako blbý, no. Si myslím já. Ta Zuzka si to taky myslí. Tady nový dotaz ještě. Ano. Chtěla bych se zeptat, zda by bylo možné držet ve vašem e-shopu prodejně větší skladové zásoby. Většinou se nová várka hrozně rychle vyprodá a další přece nějakou dobu trvá. A na větší velikosti, můj případ s větší spotřebou klubek, bývá těžké už pak nějaké to množství získat. Jinak
Vám moc fandíme, děkujeme. Děkujeme, děkujeme. Moc se mi líbí váš styl. Vybíráte k pletení. Děkujeme. Lucie, větší skladové zásoby, teď jsme to tady zrovna probírali se Zuzkou, než jsme šli točit. My bychom na to potřebovali větší prostory, na ty větší skladové zásoby. My trošku začínáme zápasit jako tady, pardon. Koza v hubě. Tam všude. My trošku začínáme zápasit s prostorem, že už se sem nějak přestáváme jako vejít. Že jsme rádi, že nám obchod jako roste. Bohužel se s tím pojí tenhle jako problém. Další věc je to, že my nejsme jako velký obchod a nejsme Alza. My nebudeme prostě nikdy mít skladem 30 kusů něčeho z principu. Protože prostě my chceme, aby se to zboží jako točilo, abychom vám mohli nabízet jako nové věci. Nepotřebujeme, aby nám tady něco leželo prostě rok. To je další věc. A co s tím? To je zásadní věc. Pokud chcete něco konkrétního pro vás, napište nám. My vám objednáme přesně to, co chcete, v jakém množství chcete a bude to jen a jen pro vás a nebudete muset čekat na to, jestli na vás něco někde zbyde. No. To je asi nejspolehlivější způsob. Lepší zatím jsme nevymysleli. No. Lepší jsme zatím nevymysleli. Jako fakt není, ne, prostě my teď nemáme na to, my to víme jako jo, my víme, že nás by se nám... Nás to taky i jako štve, že to pak samozřejmě to, ale taky prostě jako... fyzicky to není možný, no, zatím. Není. No. Třeba časem něco vymyslíme, ale... Uvidíme. Ale určitě... No. Určitě takhle aspoň, no. No, a... Já bych se ráda zeptala, jak nejlépe ukončit poslední oko při uzavírání plateniny do kruhu. Vždycky se mi tam udělá takový jakoby zoubek, který musí mě šelijak zapošít, aby mi to hezky sedělo s tím prvním uzavřeným okem. Nejčastěji uzavírám oka přetažením. Určitě je na to nějaký fígl. No. Mně se tam taky dělá zoubek. Já vlastně, když zavírám poslední oko, no. Já uzavřu, že jo, první oko, bla, jedu, no. Dojdu na konec. A píchám znova do toho prvního. Jo. Ale já neuzavírám přetažením, protože to je na mě jako tuhý. Jo. Dělá to strašně jako nepružný ten konec, takže já zavírám tím pružným, kdy jako upletu jedno, upletu druhý a pak je spletu za zadní nit. Mm-hmm. Jak kdyby SSK v podstatě, jo? Jo. A tím mi to zůstává jako pružný, ale stejně to poslední vždycky, já naopak nemám zoubek, ale mám tam jak kdyby dírečku, ale takovou pidi, ale úplně jako miniaturní, kterou pak vlastně, když zapošívám ten cancour, tak tím to jakoby, jako schovám, že jo. Mm. Ale nemám úplně jako jiný nápad teda. Ty máš? Já jsem zkoušela vždycky akorát podle teďka, když jsem dělala od Maxe, ten mini Montrealer, tam jak jsou ty pruhy, tak on tam právě přímo říká, že se má přetáhnout to první oko. Přendat. Jako přetáhnout, teda ne přetáhnout, pardon. Ne přetáhnout, ale sejmout. Jenom. Je to první oko. Při zavírání? No jakoby toho jednoho, jední barvy. Aby se tam neudělal ten přechod, tak si tam jakoby to první oko sejmeš a pak první pleteš oko dál. Sejmu. No, a pak pleteš dál. No, a co dál jako? No, pak, ne, pleteš dál. Jak to zavřu? Ne. No, ale já ho chci zavřít. Když se bavíme o zavírání. Jako, jo, takhle. Mhm. Ne o pruzích. To jo, jako jo. Jo, takhle. O zavírání se bavíme. Aha. No. Ne jako když napojuješ pruhy, že jo? Jako když uděláš normálně třeba jenom tady jako spodek, no, jo? Třeba. No. Já to tam nějak jako zakamufluju vždycky, jak se mi to zdá. No. Jakože... Pardon, to jsem blbě pochopila. No, že... Vidíš tady... Jo. Že vlastně jak když dojdu na konec, vidíš to? Tady mám taky zoubek. Taky ho tu mám. Já se to snažím spíš nějak odhadnout, jak by to asi jako logicky mělo vlastně jako navázat. Ale nemám ho tak jako nějak, že by mě to dráselo vlastně. I teď jsem ho musela jako hledat. To je spíš právě jako... No já to tam jako se snažím vždycky tak nějak zapíchnout tam, kde by to tak nějak jako logicky mělo jako končit. No. A pak to hnedka jakoby jedu... Hnedka to jakoby za...
zapracuju už jako do té platininy, tím se to jako stáhne, tak nějak si to tam vytvaruju. No, přesně, no. A já to. A nějak ne, jako úplně nějak... special figl na to taky nemám. Teda. Asi ne. Já vím, že u toho jsou metody, že u toho tubular, tak ano. Tam jsou, že si člověk dá třeba ten, jak se tomu říkal, značkováč na ty první dvě oka, začne prostě normálně klasicky. Pak když jakoby doděláš tu řadu tím tubulárem, tak tam vlastně jakoby pokračuješ ještě jakoby, kdyby tam byla už ta jehlice, ale už je to vlastně to zakončení. Aha. Jo, takže tím vlastně jakoby navážeš na to logicky tak nějak. Aha. No, no vidíš. Tak jsou takový jako metody. Já to tak nemám ráda, že to nedělám, takže to nevím. Mě to právě jako taky nevyhovovalo, vždycky se mi tam něco stalo, teďka tak nějak docela mi to jako vyšlo, že to tam jako není moc vidět. Aha. No, ale jinak se to snažím právě tak nějak jako za... No, vidíte to. No. No, jako asi to kamuflujem. Tak, já nejsem tak jako na tohle takový mega puntička. Já taky moc jako... ne. Ono jde o to jako... taky, co máš za přízi, no, že právě, jako, no, jo? Tohle, no, tohle to všechno super, unese, jako, tohle jako, a když to budeš mít na hedvábí, tyjo, klouzavým nějakým prosilku, tak tam jako se člověk s tím musí víc pohrát. Tam já to občas taky řešila tím, že jsem dělala jako mini uzlík, snažila jsem se to tak jako co nejvíc jako vycentrovat, aby to právě nevznikla buď moc jako moc stažený, nebo moc velká mezera. Tak nějak, no, ale jako, že by to bylo nějak sofistikovaný, to ne. Ale určitě něco takového bude zase třeba. Můžeme pogooglit, zkusit najít něco, jestli jsou nějaký figle na takovýhle věci, na zavírání, no. Tak moc děkujeme za dotazy. Děkujeme za dotazy. Jsme rádi. A my budeme končit. My se půjdeme naobědvat. Tak jo. Příště s Bětkou, doufejme... No, s Bětkou snad jako jo, teď je otázka, zda nepadne karanténa třeba na některou z nás. Tak jo? Já věřím, že by to mohlo být one woman show. Ty brďo, tak to asi nevím teda. Ne, to Bětka asi by úplně... No, Bětka by to zvládla. Jo, to je pravda, to je pravda. A tak co, víš, tak jako spousta má podcastu Andra a Chuchy, tak bude Bětka. To je pravda, Bětka by mohla mít podcast. Myslím, že Bětka má takovýho materiálu, že? To je pravda. Tak jo, tak děkujem, že jste se koukali na nás takovou dobu zase dlouhou. Tak, no, děkujeme za vaše přízeň, za vaše milý slova. Ano, za vaše komentáře, určitě nám napište, vždycky si to rádi přečteme, co nám tam napíšete za dojmy a tak. My takže... to všecko lajkujeme, abyste, i když neodepíšem, tak abyste věděli, že jsme to četli. Tak, takže moc děkujeme, jste skvělí. No, tak jo, tak se mějte hezky, užijte si krátký únor, aspoň o to dřív bude další díl podcastu a snad to rychle uteče, kdo drží suchý únor, držím palce a my nedržíme suchý únor. Ty musíš. Já jo, no. Já budu pít za tebe. Tak jo. Tak jo, tak se mějte krásně a uvidíme se za měsíc. Ahoj. Čau.